Já bych rád poděkoval ještě spoluorganizátorům, který jsou Klimatická koalice a je to Informační centrum OSN, takže tentokrát můžeme mít besedu i profesionálně moderovanou a já už nebudu víc zdržovat, kromě toho, že jsem vám zapomněl popřát všechno nejlepší do nového roku, všem i online. Co se týče lidí online, prosím, mějte vypnuté mikrofony i kamery, a beseda je nahrávána, takže všechno bude zaznamenáno, co řeknete. Doufám, že panelisté s tím nemají problém, který kdyby měli, tak i dodatečně to můžeme odstranit. A já vás jenom pozvu na naší další besedu, která je zase první úterý v měsíci, v únoru 4. 6. 6. února a bude na téma místní agendy 21. Možná, že víte, že toto téma, které bylo tématem ministerstva, pracovalo na tom několik lidí se reformou, která je právě od začátku tohoto roku silně svrklo vlastně na jednoho pracovníka, který ještě ke všemu není na tom ministerstvu. Takže celý tento program je ohrožený a my se tady budeme zabývat s tím, jestli ten program má smysl, jak teda může pokračovat a tak dále. Takže Daniel, já ti předám slovo. A moc děkuji za moderování. Ještě nemáš zač. Dobrý den. Já vás také vítám, přeju všechno nejlepší do nového roku. Vítám vás u dnešní debaty. Řeknu vám na začátek stručně, co nás čeká. Debata je naplánovaná na 2 hodiny. V té první části uslyšíte reflexy a zážitky z té klimatické konference v Dubaji, které se zúčastnili vlastně skoro všichni, kromě pana Tolaše, skoro všichni panelisté. A potom bude krátký prostor pro vaše dotazy a potom bude následovat ještě druhá část, ve které se více ponoříme do některých témat, která se v souvislosti s tou konferencí objevily. To hlavní téma je tedy Mezinárodní klimatická konference OSN v Dubaji a ta otázka je, zda dohoda, která tam byla v prosinci uzavřena, má šanci nebo se stane podobně politicky významným mezníkem, jako například Pařížská dohoda z roku 2015. V té Pařížské dohodě se státy zavázaly udržet globální oteplení pod limitem 2 stupně Celsia, co nejblíže 1,5 stupně Celsia oproti průmyslové éře a v té dubajské se poprvé zmiňuje odchod od fosilních paliv. Je to ale dostatečně závazné a dostatečně konstruktivní vyjádření a jaká další opatření svět ještě dohodl a ještě může prosazovat tak, aby mírnil dopady klimatických změn a lidé je přijímali za své. Tak to jsou některé otázky, které bych tady chtěla probrat. Představím vám naše panelisty, když určitě vidíte na cedulky, které mají před sebou. Začnu tamhle odzadu. Magdalena Davis byla na konferenci za Člověka v tísni, ale je také spojená se stranou Zelených. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vedle ní sedí Romana Jungwirth-Březovská z Asociace pro mezinárodní otázky a Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd České republiky a také zatím poslední laureátka ceny za komunikaci klimatu. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vedle ní je Jan Kaliba z Českého rozhlasu, takto klimatický reportér, který se konference také účastnil. Dobrý den. Vedle něj sedí Miriam Macurová z organizace Greenpeace. Dobrý den. Za pozvání. Z Českého hydrometeorologického ústavu k nám s námi přišel debatovat i Radim Tolaš, první laureát ceny za komunikaci klimatu. Dobrý den. Dobrý den. A vedle mě sedí Pavel Zámyslický z Ministerstva životního prostředí. Dobré odpoledne. Já se jmenuji Daniela Vrbová a pracuji v Českém rozhlase. Tak, abychom to nezdržovali, první taková rozehřívací otázka na všechny, kde a jak jste sledovali tu klimatickou konferenci a jak byste jednou větou shrnuli závěry toho jednání nebo co vám ta konference přinesla. Tak já začnu tady vedle mě hned s panem Já Zámyslickým. jsem ji sledoval přímo na místě. Přímo se do ní zapojil prostřednictvím teda vyjednávání. My, Česká republika, se vyjednáváme společně s Evropskou unií, to znamená, se koordinujeme pravidelně na místě a vlastně vybraní zástupci se potom účastní přímo těch vyjednávání. Vlastně byl jsem na konferenci v tom druhém týdnu, kdy ta jednání vrcholila. Takže to bylo hodně jakoby dramatické na konci, kdy vlastně přijali ministři, zapojili se do těch jednání také. Dlouho to nevypadalo příliš dobře. To se vlastně typovalo, kolik se ta konference jakoby protáhne.
protože ten finální text nebyl příliš dobrý a bylo tam určité uspokojení po tom, co byl teda předložen úplně ten finální text, jestli tam objevilo poměrně hodně z toho, co Evropská unie prosazovala, takže jakoby po té samotné konferenci převažovaly spíše ty dobré dojmy, které jsme si odvezli domů. Ano, k tomu dramatickému finále se určitě ještě vrátíme. Pane Tomáši, co vy, jak jste to sledoval? Už to tady zaznělo, já jsem se neúčastnil na místě, celkem programově se téhle akci vyhýbám dlouhodobě, protože ji považuji za příliš politickou, na, řekněme, na to, že jsem nějakým odborným klimatologem, nebo se aspoň na něj považuji, ale abych to teda vysvětlil, ty kopy to není jenom ta politika. Ty kopy, to je obrovské množství odborných spoluakcí, které tam jsou pořádány. A já jsem snad už po druhé, už to bylo i v Glasgow, využil možnosti se účastnit online. A musím říct, že se tam objevuje neuvěřitelné množství zajímavých akcí, odborných akcí. Když jsem si ráno, když jsem přišel do práce, já jsem v Ostravě a chodím do práce na 17:30, tak ten časový posun byl takový příjemný, že tam to zrovna začínalo, tak jsem zjistil, že mám v průběhu toho dne následujícího na výběr stovku odborných akcí, kterých se můžu online zúčastnit. To znamená neuvěřitelné množství informací, já jsem toho využil beze zbytku a pak jsem těch 14 dní, šéfovi jsem to snad ani neřekl, trávil u počítače, u obrazovky a sledoval, tady jsem si vybral kousek téhle akce, tady kousek téhle akce a bylo to úplně super a skvělé. A to je něco, o čem se u nás v médiích vůbec nemluví. Všichni to považují za nějakou politickou akci, které se zúčastňuje Pavel Zámistický. Já ho za to nesmírně obdivuju, protože když v rámci IPCC se někdy dostávám do těch diplomatických vyjednávání na té odborné úrovni, tak je to neuvěřitelné, co člověk musí překousnout, aby se dobelhal k nějakému výsledku. Takže ho obdivuju, já se toho účastnit nechci, já účastnit se toho nebudu, ale tu odbornou část bych každému doporučoval, ale zase ji účastnit online bez registrace. Já jsem se neregistroval. A i ze záznamu, nebo jenom všechno živě teda? Většinou tam bylo všechno živě, část bylo možné pustit ze záznamu, ale teď dohledat v archivu už jde jenom malá část. Musel by člověk někde požádat o nějakou registraci. A musí vstávat na 17:30, aby mu to vyšlo. Pokud se to bude odehrávat tam těch zemních pisíží. Tak děkuju. I k vašim dojmům a vašemu pohledu odbornému se dostaneme. Miriam, kde jste byla vy a jak jste tu konferenci sledovala? Já jsem se teda konferenci zúčastnila osobně takisto v druhém týdni. Ten první týden jsem sledovala online a na konferenci jsem byla teda součástí mezinárodního týmu Greenpeace International, takže jsem spolu s kolegami z celého světa jsme vlastně sledovali tiež priebeh těch jednotlivých jednání a to, co se na konferenci na místě dialo. A čo sa týka nejakého ako globálneho hodnotenia, prídeme ako zároveň hrozne náročné to vysvetliť alebo nejako povedať ten do jednej vete, pretože sa tam stalo veľa vecí, ktoré boli aj pozitívne, negatívne a je to nejaký ako komplex. Ale možno ako v jednej vete by som povedala, že sa úplne podarilo využiť to historické momentum, ktoré nastalo na tej konferencii ohľadne ukončenia spalovania fosílnych palív, že sa tam stále ako dostalo dosť veľa tých medzier. Takže ty pocity jsou potom nějak jako zmiešané, dejme tam. Jan Kaliba se proslavil tweetem z té konference, kde psal, že... Jdeme tady na pravou míru. Který tady uvedeš na pravou míru, ale ty jsi se tady konference účastnil víceméně jako jediný zástupce zdejších médií. A teď to uveď na pravou míru. Já jsem ten tweet formuloval schválně tak, aby byl pravdivý a trošku provokativní. Já jsem to formuloval jako té klíčové části. To znamená, já jsem byl na místě druhý týden. První týden jsem byl v Praze, byl tam kolega zahraniční zpravodaj, který pokrývá ten region, Štěpán Macháček. A byli tam samozřejmě novináři, kteří letěli tam s premiérem Fialou. A pak se tady můžeme bavit o tom, nakolik to bylo vlastně pokrytí cesty premiéra Fialy na jakoukoliv akci, anebo jestli to bylo pokrývání změny klimatu. Každopádně, pokud bych teda měl, já se budu držet toho tématu pod tématu mediálního pokrytí, nebudu tady kolegům, odborníkům fušovat do řemesla a pokud bych to měl zhodnotit teda z toho mediálního pohledu, tak zúženo na tu formulaci toho jednoho podbodu, téhleté monstrózní akce, která se stává z těch všech
politických a odborných částí, tak to bylo vlastně hrozně vděčné, že se tam dostala ta věta o tom poprvé v historii, o tom tedy odchodu od fosilních paliv, byť tedy s těmi mezerami, o kterých tady mluvila Miriam, ale samozřejmě ta média to musí jako skoncentrovat, když děláte 30-sekundovou zprávu, tak tam prostě musíte vzít ten nejdůležitější detail a v tom finálním dni to byl tenhle ten detail, kolem kterého se to samozřejmě všechno točilo a musím říct, že v tomhle ohledu to bylo vlastně hrozně vděčné, protože díky tomu třeba u nás v Českém rozhlase a na Radiožurnálu na nejposlouchanější zpravodajské stanici se změna klimatu dostala jako otvírací zpráva do relace zpravodajské v 8 hodin ráno, což je nejposlouchanější čas a vlastně rozhlasový prime time a chtěli po mně samozřejmě jako živý vstup a když pak tam sedíte s těmi sluchátky, čekáte na ty zprávy a ptáte se to technika, kolikátá jdete, abyste měla přehled, jestli 8.00 nebo 8.03. A řekli mi teda, že rovnou, tak jsem byl úplně jako první, tak jsem byl v šoku, že změna klimatu je jako otevírací téma hlavní zpravodajské relace. Takže v tomhle to, jako bych řekl, bylo víceméně i přelomové. Možná takovou specifickou zkušenost má i Romana Jungwirth-Březovská, která zrovna také byla ve vysílání, ale Českého rozhlasu Plus, když se ohlásila ta dohoda. Tak můžete říct něco k té své zkušenosti, nemusíte mluvit o Českém rozhlase Plus, spíš o té konferenci, jak byste to tam prožívala a jak ji vlastně teď zpětně hodnotíte. Jo, tak dobrý den ještě jednou. Já jsem své konference účastnila po celou dobu jejího trvání, takže 2 týdny a právě když proběhlo to slavnostní odbouchnutí toho závěrečného textu, tak jsme s kolegou byli spolu, takže jsem mohla do přímého do živého vstupu vlastně, že vlastně ta konference bude považována z historického pohledu za důležitou. Tak to byla zajímavá zkušenost. Romana tam vlastně to odreportovala i zpravodajsky, takže dostala moji práci. Ale jenom na pár minut. No ale co se týče obecně té konference, tak samozřejmě jsme v situaci, kdy nějaká dílčí řešení nebo polovičatá řešení nestačí, ale zároveň COPy nevyřeší vlastně všechny problémy, které souvisí s klimatickou krizí. Takže za mě, za těch daných podmínek, vlastně ten COP byl úspěšný. A nejenom, že teda se do toho závěrečného textu byla vlastně shoda na tom, že svět se odklání od fosilních paliv, ale otevřelo se spoustu dalších otázek, které jsou vlastně velmi důležité pro to, aby se skutečně podařil vybudovat nějaký ekosystém, který umožní tranzici od fosilních paliv. Například se řešila otázka financí do velké míry, takže za mě to byl pozitivní krok. A ještě Magdalena Davis, váš pohled, vy jste tam byla za Člověka v tísni, co jste tam, jakou agendu jste tam řešila nebo zastupovala? Tak je určitě důležité uvést, že neziskové organizace se vlastně účastní COPu jako pozorovatele, takže nemají žádnou konkrétní přímou, nějaký konkrétní přímý vliv třeba na vyjednávání, to je na těch vládních organizacích a delegacích, ale je to samozřejmě pozice, během které máte přístup do řady těch vyjednávání. Tím pádem je to proces, který díky přítomnosti těch pozorovatelů je i mnohem více transparentní, což si myslím, že je proces, který je rozhodně žádoucí. Já bych možná měla uvést na pravou míru vlastně, proč třeba Člověk v tísni se účastní takovéhle velké akce a je to vlastně proto, že jako humanitární, ale i vlastně rozvojová a teď už i environmentálně klimatická organizace Člověk v tísni angažuje a pomáhá zhruba ve 40 zemích světa. A vlastně napříč těmi různými zeměmi pozorujeme obrovský vliv degradace ekosystémů a vlivu klimatické změny. Takže vlastně ta rozhodnutí, která padají na takovýchto konferencích a závazky jednotlivých států, se potom přímo nebo nepřímo promítají do té naší práce. A to ať už tedy humanitární, to znamená z hlediska třeba nějakých živelních katastrof, tak ale potom i těch rozvojových, té se týkají i třeba adaptace a mitigace na změny klimatu. A tím pádem já souhlasím vlastně se vším, co tady padlo, včetně toho, že já jsem o tom COPu napsala vlastně takový krátký článek, který kdyby někoho zajímalo, tak najde na stránkách Člověka v tísni, jmenuje se to Jeden den na COP28 a můžu potvrdit
každou půl hodinu se na kopu odehrávalo 15 paralelních akcí, takže skutečně vlastně ten výběr byl obrovský. Já jsem musela vybírat vždycky den předem, jinak by se tom už vůbec člověk nedokázal zorientovat. A myslím si, že to, co bylo řešeno z hlediska ukončování fosilních paliv, je naprosto klíčové a tady z toho hlediska by se to vlastně dalo považovat za klíčový kop. Z hlediska Člověka v tísni tam zároveň bylo klíčové i zprovození toho fondu Ztráta škod, protože to je vlastně fond, který by měl napomáhat těm rozvojovým zemím, které jsou v situaci, kdy už se často nejde ani nějak přizpůsobit, ani adaptovat. To znamená, už vlastně některé ty jiné fondy už tam nedávají smysl. Jsou to země, které třeba ztrácejí půdu kvůli zvyšující se hladině oceánů nebo různých sesuvů půdy a podobně. Takže to je téma, které vlastně naší organizaci velmi zajímá, protože do budoucna doufáme, že bude možné je využít i pro tuto práci. Dobře, tak ještě se vrátíme k tomu vašemu pohledu. Teď by mě zajímalo více na větší ploše, dali se tedy o zhruba 7 minutách mluvit jako o větší ploše, ale kdybyste více přiblížili tu svoji práci, to svoje jednání a teda to svoje jednání i pohled na ta jednání, která tam probíhala, vlastně z pohledu vašeho oboru, začala bych opět tady Pavlem Zámyslickým, který je ředitelem odboru energetiky a ochrany klimatu na Ministerstvu životního prostředí České republiky, takže pohledem té národní delegace. Jak moc vlastně šlo o národní delegaci, jak moc jste byli součástí Evropské unie, co byste řekl k těm jednáním? A když tak až na vás začnu mávat, tak už se blíží konec. Já se to můžu, jestli to vůbec využiju, to je tolik času, ale takhle já si bych jenom uvedl, jakoby, nebo vysvětlil. A samozřejmě Česká republika tam, jak už jsem říkal, je součástí toho, těch hlavních vyjednávání v rámci teda té Evropské unie, kdy vlastně to hlavní slovo má Evropské předsednictví, což bylo Španělsko, které všechna ta jednání, a jak na ministerské, tak i potom na nějaké nižší nebo expertní úrovni svolávalo a všechno to koordinovalo, což je vždycky na to předsednictví jako obrovský balvan, obrovský tlak, jakoby, aby to všechno dalo dohromady. My jsme to zažili loni v Egyptě, kde jsme vlastně na tom předchozím kopu měli tady tu roli během českého předsednictví, takže jakoby, že Španělé to dělali velmi dobře a velmi dobře to zvládli, tu koordinaci. Takže to je jako jedna role České republiky, ale pak samozřejmě naše role jakoby expertů ministerstva byla vlastně jakoby podpořit i tu cestu toho premiéra, kdy vlastně na začátek toho kopu se tam schází hlavy států, takže se vlastně připravoval program premiéra, což jsme zajišťovali my úřad vlády, ministerstvo zahraničních věcí a vlastně organizovalo se tam i jeho vystoupení a veškeré tyto věci, což bylo poměrně náročné. Vlastně potom v druhém týdnu tam přijel ministr Hladík, který tam měl myslím, během jednoho a půl dne asi 12 bilaterálních schůzek jako se svými různými protějšky, ať už většinou tedy mimo evropskými, tak i evropskými. Takže to bylo také poměrně jakoby náročné z hlediska jako vlastně těch úprav. A vlastně kromě toho vyjednávání, jak už bylo řečeno, ten doprovodní program, kde já nevím, třeba mě požádali kolegové, abych vystoupil na semináři Jižní Afriky k Just Transition tématu. Jo? Takže jako opravdu je to velmi, velmi pestré, s čím se tam člověk jakoby může potkat. Plus třeba kolega Kaliba občas zavolal, že potřebuje nějaký komentář. Takže skutečně je tam jakoby ten program, že každou půl hodinu máte na něco jako určenou, věnovanou od samotného rána. Začíná, nevím, ta koordinace ranní evropská 8.30 až po, nevím, minimálně 8.30 večer, kdy vlastně ten program nějakým způsobem jakoby dobíhá. No, takže to je vlastně ten program. Možná zajímavé ještě říct, skutečně ti, co tam strávili ty dva týdny a něco, tak jako měli tuším jeden volný den, že i kolegyně jako říkali, že už je toho na ně hodně, protože skutečně ta jednání začínala někdy, myslím, že v pátek a pak jela pátek, sobota, neděle, a další týden a sobota, neděle a pak tam byl, myslím, že jeden vložený nějaký volný den. Takže to skutečně jako je na hranici občas jako lidských sil tady to všechno stihnout a zvládnout. Dobré je říct, že možná takhle, že ten COP vlastně jako není taková jako solo akce, připravuje se to vlastně celý rok. To znamená, my začínáme tím, že teďka už vlastně Belgičani jako nové předsednictví svolávají akci do Gentu,
vlastně na leden, kdy vlastně proběhne nějaký jednání vyhodnocení vlastně těch výsledků a už začne připravovat vlastně pozice Evropské unie k tím jednotlivým tématům, kterých je asi 60, kdy vlastně to první vlastně výstup bude vlastně z červnové konference dvoutýdenní, která je v Bonnu pravidelně, kde tam sedí teda i sekretariát úmluvy a vlastně pak pokračují ty přípravy přes to, že se třeba dohadují závěry Rady ministrů v říjnu na Radě ministrů, kdy vlastně se schvaluje mandát pro to vyjednávání a je celá řada těch jednání, takže každé to předsednictví to má jako tady tu mezinárodní klimatickou agendu jako jedno z hlavních témat. A vlastně jakoby je to velmi intenzivní a vlastně to jednání vlastně už teďka bude vlastně se připravovat jakoby agenda příštího kopu, který proběhne vlastně v listopadu Baku. A můžu se vás zeptat, nevím, jestli to je zákulisní informace, ale jak vřelý nebo jak osobní vztah má vlastně premiér Fiala k tomu tématu té změny klimatu? Dostal projev anebo se snažil sám do toho něco vložit? Já to takhle, to úplně nevím, jak vznikal projev na úřadu vlády, to jsem samozřejmě nebyl, takže... Nedodával jste podklady? Dodávali jsme podklady, ale ten projev pak byl trošku... Dobře, a tak když tu otázku rozšířím, tak byly tam nějaké klíčové oblasti nebo klíčové otázky, které byly pro Česko důležité, které jste věděl jako zástupce národní delegace, že rozhodně máte sledovat, že pro Česko byly tady klíčové? Takhle pro nás samozřejmě jakoby jedna z těch klíčových věcí je ta celková ambice, to znamená, aby jsme mohli jakoby v podstatě říct, že Evropská unie, která tady v mnoha těch věcech, v mnoha těch příkladech legislativy a toho, co děláme, je prostě napřed, tak v podstatě, aby platil ten český narrativ, že v podstatě jakoby nás jakoby v tom, co děláme, jakoby ten ostatní svět následuje. Což si myslím, že se jako dost potvrdilo, že v podstatě tady nějakým způsobem vzniká řada politik, řeknu třeba emisní obchodování a Evropská unie vlastně tím svými politikami motivuje ostatní, aby v podstatě podobné politiky se vznikaly i mimo. Jo, takže jde určitě o to dát nějaký příklad tím, co děláme a v podstatě jakoby snažit se pozitivně, ale i asertivně teda ovlivňovat ostatní, aby teda jakoby směřovali tím podobným směrem, kam směřuje Unie. Takže to bylo, si myslím, asi to hlavní. Potom samozřejmě nějaké jako bilaterální věci, které dokážou podpořit jakoby Českou republiku. Myslím si, že tam proběhla řada jednání třeba jakoby s Kolumbií nebo dalšími státy, takže jako to si myslím, že i bilaterálně je zajímavé třeba i pro ministra životního prostředí se může setkat jakoby se svými protějšky z těch mimo evropských zemí, tak to si určitě myslím, že je přínosné. A co teďka běží jako taková jako idea a co tam i třeba se nám zdálo dobré, že řada zemí třeba, viděli jsme tam příklad třeba států skandinávských nebo potom i Estonska, že měli nějaký svůj pavilon, jakože se tam prezentovali, takže to je teďka taková jako myšlenka na ten další kop, že by Česká republika mohla mít jakoby nějakou svoji prezentaci, kde vlastně běží semináře, prezentují se tam jako firmy, výzkumné instituce, takže v tuhle chvíli zvažujeme, že bychom třeba i na tom příštím kopu měli jako za Českou republiku nějaký malý pavilon, kde by jako mohla se víc ta Česká republika ještě prezentovat. Dobře, tak děkuju. Tak předám slovo panu Tolášovi. Vy jste říkal, že jste tam nakoukával spoustu akcí a sledoval je vlastně online. Co vás letos tedy nejvíc zajímalo? Po jakém tématu jste nejčastěji šel? Já jako klimatolog to sleduju z hlediska budoucího vývoje hlavně. Pro mě je nejdůležitější, jak se bude vyvíjet emise a tím následně i koncentrace skleníkových plynů v atmosféře v dalších, ne letech, ale spíš desetiletích. Pravdou je, že jak chápu ta politická vyjednávání a to diplomatické pozadí, tak se mě z té závěrečné dohody překvapila jedna věc a nevím, jestli si toho takhle obecně veřejnost, která to sleduje, alespoň trošku všimla, zřejmě z nějaké snahy, aby tam bylo něco pozitivního, tak se tam objevily informace, že do roku 2030 je předpoklad snížení emisí o 3 až 5 % podle toho, jak se to
z čeho se to bude počítat, ale ve srovnání s rokem 2019. A mě to překvapilo, protože jsem si tak uvědomil, že vlastně Pařížská dohoda je postavená na srovnání s rokem 2010, tak jsem si vzal tušku papíra, teď jsem si to přepočítal, že vlastně to snížení emisí oproti roku 2019 je ve skutečnosti zvýšení emisí oproti roku 2010 asi o 5%. A teď, když se nad tím tak zamyslíte, tak tím, že jsem tam nebyl, tak si můžu dovolit spekulovat, jako proč se to tam objevilo, jestli tam zatím je nějaký záměr, nebo je to dáno jenom tím, že tam chtěl být nějaký novější rok pro to porovnání, což je asi pravda, ale z hlediska nějaké prezentace pro veřejnost se mi toto nezdá příliš korektní a férové. Ale jak říkám, je to pohled odborníka a chápu, že ta diplomacie zatím je hrozně složitá. A ještě jedna poznámka. Je určitě důležité, jak ta dohoda vypadá, co v ní je. Na druhou stranu pro mě jako klimatologa je podstatně důležitější, jak se to bude vyvíjet. To znamená, jak se to, co se do té dohody nakonec podaří zapsat, a s čím všichni souhlasí, se bude nebo nebude dodržovat. To je podstatně důležitější z toho mého pohledu. A třeba když si vzpomenete na tu zmiňovanou Pařížskou dohodu, tak měl jste vlastně podobný dojem nebo podobné otázky, protože tam se také hodně mluví vlastně o tom vymáhání nebo o tom národním naplňování, tak třeba tahle ta dohoda přináší efektivnější mechanismy, jak vymáhat po těch státech, nebo jak ty státy mohou vykonávat lépe ty své závazky? Na to si vůbec netroufám odpovědět, protože já si myslím, že to jsou záležitosti, které jsou v zásadě nevymáhatelné. Tam jde jenom o to, že když to někdo podepíše, tak by mělo být jeho ctí, aby to ta jeho země dodržovala, nebo se o tom aspoň snažila, ale podle mě nějaké sankce, to bude vědět Pavel, tam nastavené nejsou, ani bych neočekával, že budou. Nemůžeme, v okamžiku, kdybychom se tam začali bavit o sankcích, nebo byste se začali bavit o sankcích, tak nedojdete k dohodě. Já jsem teď nemyslela ani sankce, já jsem spíš myslela to srovnání s tou Pařížskou dohodou, když si vzpomenete, jaký vlastně tehdy jste měl z toho dojem. Já myslím, že to je stejné. Já bych to zapřece spíš jako uvedl na pravou míru. Tím z těch vašich dotazů, že jakoby porovnáváte jako ten výsledek to posledního kopu s Pařížskou dohodou, ale jako by tam nešlo o to, jako by tu Pařížskou dohodu přepsat a nahradit něčím jiným. Jo. Tam šlo o to, že vlastně proběh proces jako jejího vyhodnocení a jakoby nějakého, jakoby řekl bych, jako poučení z toho vyhodnocení, jako co teda dále potřeba udělat, aby se naplnily ty její cíle. To znamená, my jsme tam nehledali jakoby žádnou dohodu, která by přepsala jako tu Pařížskou a nahradila, a my jsme spíš jakoby vyhodnotili, kde jsme jako v tom plnění těch jako jejich cílů. Zjistilo se, že jako zhruba tak někde jako možná na polovině cesty a v podstatě se řeklo, kam jít dál, aby jsme se ty Pařížské dohody naplnili nebo aby jsme se k ním co nejvíc jako přiblížili. Takže asi jakoby bych to nesrovnával, neříkal, jako Paříž byla nějaká a tady jako, jo, se tomu, tam spíš šlo o to, jako že jsme si řekli, kam jsme se dostali za tu dobu od Pařížské dohody a jak bude se dál pokračovat to jejich naplňování. Smyslem nebylo přepsat tu dohodu nějakou jinou dohodu. A můžete se vyjádřit i k tomu novému referenčnímu bodu emisí z roku 2019? Já tady teda, jako, když se koukám do toho textu, tak já nevím, jestli to je úplně to, co Radim myslel. A tady zrovna mi přijde, že to je citace IPCC s tím rokem 2019. Je to tak. Takže no, jako, ale myslím, že jsme jako, že to je vzatý jako z IPCC závěrů a přepsaný sem, takže bych řekl, že jsme už použili, co tady kolegové. Ale možná ještě krátká poznámka. Když se podepsala Pařížská dohoda a dělalo se poté vyhodnocení, jak to bude vypadat v roce 2030, tak se říkalo, dobrovolné závazky jsou nastavené tak, že v roce 2030 bude zvýšení emisí oproti roku 2010, nevím, jestli si to dobře pamatuju, ale o 20%. A teď, když jsem to já metodou tuška papír přepočítal, tak je tam plus 5%. To znamená, svět se posunul. Svět se posunul v tom, že ty závazky jsou podstatně přísnější, než byly v té původní jakoby pařížské dohodě, a to je to, k čemu svět směřuje a k čemu ta vyjednávání jsou podle mě. Takže já jsem to nechtěl jako zbořit a říct, jako, že to je úplně špatně. Není to špatně. Jenom mediálně si myslím, nebo nepovažoval jsem to příliš za fér, to tam takhle dát do téhle dohody, která jakoby stojí jako pokračování té Pařížské dohody.
Dobře, tak děkuju. Ráda bych se zeptala ještě na vlastně silné hráče a hráče určující nějak tu agendu a potom hráče, kteří třeba tam měli nějaké otázky a nebyli příliš vyslyšeni, a na to se myslím skvěle hodí Romana Jungwirth-Březovská, která by nám mohla říct něco víc o té ekologické diplomacii. Jak byste to tam pozorovala, co se týče třeba nějakého globálního rozložení sil? Jo, já se ještě s dovolením vrátím k té diskuzi tady, k těm závazkům, nebo právě k těm procentům, protože to vlastně může působit trochu zavádějícím způsobem, ale zároveň je v tom finálním textu vlastně uvedeno, že právě implementace současných závazků sníží emise v průměru o 2% do roku 2030 v porovnání s rokem 2019, ale o pár odstavců níže je napsáno, že je potřeba snížit emise o 43% do roku 2030 právě s porovnáním s roku 2019. Takže ten rozdíl, ten implementation gap, vlastně to, kde bychom měli být a kde jsme, tak je opravdu jakoby do očí bíjící, protože ten rozdíl je o nějakých, já nevím, 41%, tam, kam míříme a tam, kde bychom měli být. Takže jenom mi přijde, že když někdo přečte vlastně kompletně ten závěrečný text, tak z něho jako vycítí tu urgenci a vlastně to, že nejsme na té správné trajektorii. Ale je to tam prostě schované v tom textu. To není jakoby pro každého to číst, ale vlastně myslím, že ty klíčové informace jsou v tom závěrečném textu. Určitě doporučuji každému se ho přečíst, je vlastně velmi informativní, aktuální a jakoby věcný. No a co se týče té otázky, tak já jsem právě sledovala spíš toho analytického pohledu různé dynamiky mezi vyjednávacími skupinami, protože samozřejmě těch smluvních stran je přes 190 a aby ta jednání byla efektivnější a údernější, tak vznikají různé aliance na základě nějakých sdílených hodnot nebo vizí nebo úrovně rozvoje a právě tyhle vyjednávací bloky potom řeší v rámci různých vyjednávacích bodů právě své pozice, a aby právě vznikl konsenzus. No a těch vyjednávacích bodů je přes 70 nebo podle různé metodologie jakoby třeba přes 150, takže nejde sledovat úplně všechno, ale co se týče těch nejdůležitějších, tak ty se týkají právě mitigace, adaptace a financí, to jsou takové ty tři pilíře, a potom čtvrtým pilířem je otázka ztrát nebo financování ztrát a škod způsobených změnou klimatu. A tady vlastně bylo zajímavé, že už před konáním COPu Amerika nebo USA, Spojené státy americké a Čína měli mezi sebou dohodu, že vlastně podpoří různé cíle, které i emirátské předsednictví vlastně zdůrazňovalo, jaké právě strojné násobení kapacity z obnovitelných zdrojů. A tím, že už vlastně dopředu USA i Čína avizovali, že podpoří tento cíl, tak vlastně působila jako taková silná konstruktivní síla, která umožnila i těm ostatním vlastně být v tomhle směru ambiciozní, protože kdyby právě už tihle dva aktéři ukázali, že spolu nesouhlasí, tak to samozřejmě zkomplikuje ten další proces. Tak to je jenom vlastně jeden takový jako malý bod, ale jinak z mého pohledu a se svými kolegy jsme i sledovali různé vlastně zavádějící informace, které se různě objevovaly ve vyjednávání. A zmíním například jenom jeden. Právě už tady byla řeč o vzniku fondu, přes který se mají financovat ztráty a škody způsobené změnou klimatu. A například hned ten první den, kdy vlastně to bylo unikátní, že došlo ke schválení tahle jakoby dohody hned právě ten první den, to se nikdy v historii klimatických vyjednávání ještě nestalo. Takže to bylo jakoby symbolické, bylo to moc hezké, ale vlastně ty částky, které různé státy, ty smluvní strany přislibovaly, že dají do toho fondu, byly vlastně hrozně nízké v kontextu vlastně těch všech financí, které se pohybují jak v rámci finančního, teda jak v rámci fosilního průmyslu, ale tak i například v porovnání s platy jakoby sportovců. Je vlastně, když slyšíte někoho, nějakého premiéra, jak řekne, jako, že jeho stát dá, já nevím, pár milionů do toho fondu, tak to zní vlastně jako velká částka, ale v porovnání vlastně s nějakými jako globálními finančními toky jsou jakoby opravdu drobné. Takže je vlastně zajímavé sledovat i tyhle dynamiky, i takové jakoby technikálie
ale potom vlastně ukazují, že je potřeba nacházet ta řešení někde jinde. A třeba něco jako tenhle fond, byť třeba mediálně to bylo považováno za úspěch a je to vlastně úspěch, tak mě stačí k tomu, aby se jakoby řešila celá ta finanční nebo klimatická krize, která souvisí právě i s financováním klimatických opatření a s různými finančními toky mezi bohatými státy a těmi chudšími. K té fosilní lobby nebo k fosilním palivům obecně bych se ráda dostala k té druhé části debaty, ale teď se ještě zeptám, jaký je vlastně váš pohled na pozici a sílu Evropské unie jakožto hráče v těch vyjednáváních. Měli jsme tady pohled té národní delegace a když se na to právě podíváte analyticky, tak jak si Evropa stojí? No, popravdě v rámci těch vyjednávání vlastně jediný z mého pohledu jako velmi pozitivní aktér je ten vyjednávací blok tvořen malými ostrovními rozvojovými státy. To jsou vlastně státy, kterým skutečně jakoby teče do bod, skutečně vlastně ztrácí půdu pod nohami, jakoby doslova, a musí se vytvářet různé smlouvy právě s Novým Zélandem, aby například obyvatelé Tuvalu měli vlastně kam emigrovat, až ztratí svoji kulturu a vlastně svůj ostrov. Takže těm jde skutečně o hodně a v rámci vyjednávacích bodů jsou vždycky ty nejprogresivnější. A Evropská unie je někde jakoby za touhle skupinou států, ale ta už samozřejmě vyjednává z lepších podmínek. My tady přímo neřešíme nějak jakoby dramatické klimatické dopady, možná v zemědělství nebo někde jakoby v nějakých jiných sektorech, ale ta už vlastně požaduje trochu míň od těch vyjednávání, ale určitě je to jeden z těch konstruktivnějších aktérů, to určitě nicméně do velké míry je Evropská unie zodpovědná za současnou klimatickou krizi, takže je i lehce kritizovatelná za to, že vlastně neplní své sliby a že by měla být v určitých věcech ambiciozní, konstruktivnější. Dobře, teď se chci zeptat na mediální pokrytí celé téhle akce. Honzo, ty jsi to přirovnal k takové klimatické olympiádě. Tak jaká je ta mediální zkušenost, když těch akcí je tolik, když těch lidí je tolik? Čím jsi se řídil, aby si ta témata nějak zprostředkoval, aby si ukázal buď na nějakém příběhu, ale dostal tam vlastně i ten větší obrázek, tu větší otázku do těch svých příspěvků, které ne vždycky dostávaly tu časovou dotaci, která by umožňovala plné pokrytí tak důležitého tématu? Já jsem bývalý sportovní novinář před lety, takže jdu k těm přirovnáním takhle, ale ano, ono to vlastně sedí, protože je to akce, která je i v případě té klimatické konference je prostě sledovaná, hlavně teda se to projevuje obecně na začátku a potom na konci, jak třeba si Romana může potvrdit, kdy měla nejvíc jako zájemců i z Česka na nějaké rozhovory. A zároveň je to prostě akce, kde se vám koncentruje na jednom místě spousta lidí, s kterými můžete mluvit, od kterých můžete získávat informace, dělat s nimi zajímavé rozhovory, natáčet zajímavé materiály, v tomhle případě třeba i nadčasovější, pokud na to urvete nějaký čas tam v tom mraji a v té spleti těch a záplavě těch akcí, jak to tady bylo řečeno, takže samozřejmě máte nějaké jako opěrné body, víte, že na konci se bude řešit, jaký bude teda výstup, což je to nejpodstatnější. Dělal jsem třeba jako před začátkem té konference nějaké preview, aby jsme trošku do lidské řeči přeložili, co tam bude podstatné, protože je to samozřejmě pro obecné publikum jedna z mnoha jako akcí, které mají tu pověst, že stejně vlastně nic neřeší a je to takové celkově nesrozumitelné a změna klimatu obecně je dlouhodobé, velmi komplikované téma, kde je problematické nacházet ty zajímavé příběhy a detaily, když já si myslím teda, že to možné hezky je. No a pak máte těch 14 dní, nebo v mém případě, já jsem tam byl asi 8 dní toho mezičasu, který musíte nějak vyplnit, protože prostě pro obecné publikum úplně jako každý den přinášet, kam se ta konference posunula,
a dělat to 5., 6., 7., 8. den, to s tím prostě ani u těch editorů neuspějete. To znamená, že tam je ale jako tím, jaký je to typ akce, tak je tam jako obrovský prostor tam právě vytáhnout ty zajímavé příběhy, buď témat, anebo lidí, kteří jsou na místě. To znamená, že v tom mezi, samozřejmě se snažíte udržovat nějakou formou i tu zpravodajskou rovinu, živit to vysílání jako aktuálnějšími věcmi, když se objeví, nebo to vyhodnotíte tak, že se objevuje něco, co můžete dát zpravodajského vyloženě, nějaký posun té konferenci, nebo zajímavou věc, nebo přijede ministr, premiér. Ale pak teda je tam příležitost proto třeba jak tady Romana mluvila o těch ostrovních státech, tak jako tam je ta emoce v tom, samozřejmě v tom příběhu těch lidí, kterým se ty domovské ostrovy potápějí, no ale tak jako vyrazíte natočit reportáž do Tichomoří, tak nedává to smysl jako finančně, časově, klimaticky, jo, když uděláte teda klimatické zpravodajství. A dělat to od stolu, to prostě jako zvlášť u takového příběhu, zavolat někomu na samou, jako to prostě asi pochopíme, že to není ono, zvlášť do rádia. A tohle je přesně akce, kde tu reportáž jako s těmi lidmi z masa a kostí můžete udělat a tohle to tomu českému publiku, i když je to vzdálené téma, tak ale jako vlastně je to emočně blízké, protože jako nikdo nechceme ztratit jako půdu pod nohama domov, tak to můžete tam krásně natočit a vlastně i s hezkým jako pro to rádio backgroundem, protože oni tam zrovna měli ten svůj pavilonek, kde pořádali i kulturní akce, které měly nějaké i zvukové pozadí, takže z toho se dá vyrobit jako vlastně hezký jako ilustrační příběh z té konference, která samozřejmě jako není jenom o tom. To znamená jako nacházet si v mezičase tahleta témata asi je jako důležité a je to jedinečná příležitost, protože se prostě sjedou hrozně zajímaví jako lidé na jedno místo, ale kdybych tam nebyl za rádio, byl bych tam za, řekněme, jako týdeník nebo měsíčník, tak věřím tomu, že zase jakoby tam funguju v jiném rytmu, hledám třeba jiný typ respondentů, dejme tomu fakt jako zajímavých odborníků na témata, která si připravím a nepotřebuju třeba dělat tolik toho aktuálního zpravodajství a mám čas si tam nabrat materiály, z kterých pak žiju do Velikonoc, protože prostě jsou to nadčasovější věci s lidmi, které běžně nepotkám. Tak za levno se k ním jako nedostanu, jo, protože samozřejmě pro určitě spousta českých jako novinářů, kteří na rozdíl ode mě se tomu tématu věnují jako dlouhodobě, poctivě, rádi by tam vyrazili, ale prostě ty redakce jim to neumožní, tak částečně kvůli asi penězům, tak já si myslím naopak, že je to za levno se dostanete jako k lidem, že za takové peníze se k ním prostě nedostanete a ty materiály pozískáte. A čím si vysvětluješ tedy to, že si tam pak v ten jeden moment byl vlastně jediný zástupci českých médií? Proč teď jsi zmínil finance, ale je tam možná ještě nějaký jiný důvod, že třeba to téma tolik netáhne, nebo ta akce vlastně převládá nějaké přesvědčení, že se to dá pokrýt od stolu tady z Prahy? To se asi pojmenovalo ty dva hlavní důvody, bych řekl. peníze, zvlášť jako v současné době, prostě hrají roli. Víme, že prostě média na tom nejsou dobře a kombinuje se to podle mě s tím, co jsem zatím vypozoroval. Jako prostě na klima jsem se přeorientoval přece jenom před dobou, že nemůžu úplně tady rozdávat rozumy, když to samozřejmě sleduju delší dobu. A i na tu českou mediální krajinu, jako vrátil jsem přes spoustu v Americe před rokem teprve, takže si úplně netroufám to nějak jako analyzovat do hloubky, ale je to podle mě peníze v kombinaci s tím, že změna klimatu prostě v českém prostředí, mediálním prostředí prostě není jako takové téma, jaké by si jako mělo být. A i tím, že je to téma, které, jak jsem říkal, je dlouhodobé, je velmi komplikované a pro mnoho, a možná víc jako editorů, než těch redaktorů, kteří se v těch redakcích už jako najdou hodně, kteří to téma by chtěli dělat nebo dělají, ale je prostě to pro ně není tak jako atraktivní, aby byli ochotní jako
14 dní v kuse to o tom vysílat natolik, aby se mi vyplatilo tam toho člověka posílat, ale jako potkali jsme tam třeba jako 5 novinářů ze Slovinska, jak velké je Slovinsko. Takže a dokázali jako zajímavě určitě na tom jako vysílat a pokrývat to. Takže si myslím, že jako samozřejmě hrajou roli peníze a hraje roli nějaká vůle. No. A ještě teda poslední otázka krátce v téhle sekci. Jak bys teda popsal zájem těch editorů? Nechci, abys tady pral špinavé prádlo Českého rozhlasu, ale třeba ne všichni, víme, že ne všichni editoři se v tom tématu tak dobře orientují nebo nedokáží rozumět tak důležité nebo nechtějí se tomu věnovat na takovém prostoru. Tak je takováhle akce vlastně příležitostí pro to, aby pochopili, že to je téma, které je pro lidi zajímavé, nebo že je to nějak přesvědčí se tomu věnovat dlouhodobě a nevzít to jenom jako zprávu na jeden den? No já myslím, že tohle je dobré, protože aspoň teda jako u nás vnímám, že tak máme že tu síť jako zpravodajů a tak dále, takže že tyhle ty akce tohle typu pokrýváme, nejenom jako co se týče klimatu, takže oni to nějak jako vnímají, někde jako vzadu hlavy mají, že prostě je to důležitá akce. A když máme člověka na místě, tak to vlastně funguje, já jsem si to pojmenoval jako mediální indukce, jako je dopravní indukce, čím víc silně stavíte, tak tím víc těch aut vám tam pak jezdí, tak když máte toho člověka na místě, tak ti editoři to automaticky jako berou jako takovou pozvánku do vysílání, že mají víc tendenci tomu tématu, za které tam ten člověk je, dávat prostor. Protože jednou tam máme toho člověka, tak asi jsme ho tam z nějakého důvodu poslali. Je na místě, což je vždycky zvlášť tom rádiu atraktivní. To znamená, že ten přístup do vysílání je z mé zkušenosti jako snažší. No, určitě. Teď mám otázku, nevím, kdo se jí chce chopit první, jestli Magdalena Davies nebo Miriam Macurová, ale co se týče těch příběhů a vlastně zprostředkovávání takovýchhle akcí a toho jednání nějaké širší veřejnosti, jaké vy s tím máte zkušenosti, jakými kanály například jste komunikovali zatímco jste byli na té konferenci? Vy jste, Magdalena, zmiňovala ten článek a měli jste ještě třeba otevřený nějaký twitterový účet nebo také jste tam šli cestou těch příběhů? Tak my se střihneme s Miriam. My jsme se snažili vlastně tu tému celé té klimatické konferenci už přinášet do těch médií aj předtím. My jsme vlastně s klimatickou koalíciou zorganizovali aj taký webinár, kde jsme vlastně představili to, co se tam bude dělat a snažili jsme se to jako nějako vznést jako tému. Čo se týká nějakého toho reportovania z miesta, tak sme boli v kontakte s nejakými novinármi, tiež boli ako nejaké články a podobné a tiež cez naše sociálne siete, takže či už je to Twitter alebo Facebook a podobne. A takisto máme aj blog na Seznam správach, tak aj to bol celkom dobrá nejaká ako cesta k tomuto komunikovať. Ale najviac asi fungujú tie sociálne siete, kde sa vlastne ako cesty ako v jednoduchých nejakých zdeleniach dá preniesť to, čo sa tam aktuálne deje. A jde vám v tu chvíli i o interakci, aby ti lidé psali nějaké svoje dojmy, anebo vy vlastně jenom zapisujete svoje postřehy? Já jsem úplně nebyla, já jsem jako dávala ten obsah a už tak robili kolegovia, že to už jako dávali na ty správné kanály a interagovali s těmi lidmi, takže úplně jako to úplně preběhalo, ale určitě tam je jako ta snaha to dostat mezi čem lidí a dávat to nějakou jako tou formou. Určitě příběhy jsou dobré a to vždycky je něco, co funguje, když se lidi jako dokážou stotožnit s těmi lidmi na mieste alebo s tými ľuďmi, ktorí sú najviac ako postihnutí tou klimatickou zmenou a jej dopadmi. Takže vždycky ako príbehy sú určite jeden z tých ako najefektívnejších spôsobov, ako to predať. Magdalena, ste říkala, že ste sa zabývala, nebo že ste tam hodne sledovala akce, ktoré by měly vlastne dopad i na vaše třeba rozvojové nebo humanitární programy. O co konkrétne napríklad šlo a jak to potom předáváte tu informaci dál? Tak co se týče vlastně jako gro toho, co nás zajímá jako člověka v tísni z hlediska třeba financování humanitárních rozvojových klimatických programů, tak nás určitě hodně zajímal management těch klimatických fondů. Já jsem se třeba konkrétně účastnila prezentace Zeleného klimatického fondu, který z mého pohledu prošel velmi dobrou transformací tím, že vlastně do něj nastoupila nová ředitelka Mafalda Duarte, která
řekla, financování klimatických projektů je prostě příliš malé, tady příliš málo peněz a je potřeba tuhle tu akci jako hodně zrychlit a znásobit. To znamená, například v tom klimatickém fondu v letošním roce bylo 13 miliard dolarů, ona si, a to je vlastně jako každoroční částka, která v rámci klimatického a zeleného klimatického fondu je investovaná do těch projektů, ona si zadala, že vlastně do roku 2030 chce, aby zelený klimatický fond byl schopný ročně získat 50 miliard dolarů. A celkově vlastně se státy už vlastně v předchozích klimatických konferencích zavázaly k tomu, že budou poskytovat třeba rozvojovým zemím, které trpí klimatickou změnou, 100 miliard dolarů, což se zatím nedaří. Za mě vlastně ta zajímavá informace je, že podle odhadů je vlastně jako všechny tyhle částky, které působí obrovským dojmem, tak ve skutečnosti jsou naprosto nedostatečné na to, abychom prošli tou transformací na udržitelný, řekněme do velký míry obnovitelný způsob života. A ta částka je odhadnutá zhruba na 2,7 bilionů dolarů, to znamená jako v češtině, v angličtině je to trillion dollars. Tam najednou, jako ve chvíli, se podíváme na tyhle ty velké objemy, které jsou potřeba k tomu, aby společnost globálně se vlastně posunula do nového udržitelného módu, tak si musíme klást otázku, odkud takové finance mají přijít. A z mého hlediska je nesmírně důležité, ale navazuje to i na tu předchozí diskuzi, která tady probíhala, COP je určitě politická záležitost, vzdělávací záležitost, ale je to do velké míry i symbolická záležitost. To znamená, ano, nerozhoduje se tam o tom přesně, jaká bude podoba změn ve světě, ale zároveň je to velmi symbolické v tom, že se tam udává nějaký směr. A myslím si, že tady z toho hlediska je to právě hrozně důležitá platforma OSN, na které se vlastně všechny státy potkávají, navzájem se jako poměřují, kdo teda dá méně nebo více a vlastně to udává ten rytmus. Samozřejmě ta rozhodování se potom dělají na těch jednotlivých členských státech, na úrovni těch národních legislativ. Tady je potřeba říct, že globálně pořád do dneška třikrát více peněz a je to asi půl bilionu dolarů ročně proudí do financování, jako, a teďka myslím subsidies, co znamená jakýchsi dotací, do fosilního průmyslu. Třikrát více než do obnovitelného průmyslu. Takže bychom si měli klást otázku, pokud někde chceme podpořit celosvětově tranzici, tak bychom se napřed měli podívat do toho, proč svět tímto zásadním způsobem třikrát více dotuje fosilní průmysl. A jestli by náhodou část těchto peněz nestálo za to začít vlastně transformovat třeba do obnovitelných zdrojů. Co se týče vaší otázky, jak vlastně celá ta věc souvisí člověka v tísni, já jsem to trochu nakousla na začátku, že vlastně všechno, co člověk v tísni dělá, i samozřejmě další organizace, jak už rozvojové, tak humanitární, tak je velmi propojeno s tím, co se děje ve světě, ať už hlediska právě třeba přírodních katastrof, ale i dlouhodobých tlaků. Když se třeba podíváme na subsaharskou Afriku, kde je dlouhodobě sucho, to znamená, začíná tam vlastně velký boj o zdroje, z toho vznikají ozbrojené konflikty, z toho potom vznikají velké humanitární problémy. A takovýchto problémů bude čím dál tím více, pokud vlastně nebude svět schopen reagovat na ten boj o ty zdroje. Dříve jsme třeba do nějaké míry řešili na humanitární úrovni populační explozi, například v Africe, a nikdo v té době nevěřil tomu, že by se dala tahle ta populace a ten růst zásadně nějak jako výrazně omezit. Ale ukázalo se, že vlastně desetiletími financování vzdělávání a dalších programů z hlediska osvěty se vlastně podařilo tu populační křivku ohnout. A je to něco podobného, o čem mluvil Jim Skye na začátku COPu, že vlastně ten trend z hlediska vypouštění emisí
je bohužel pořád stoupající, pořád jsme o mnoho desítek procent jinde, než bychom měli být, ale zároveň, a to tam podtrhl, díky několika zemím, které skutečně zásadně začaly snižovat emise, tak se tu emisní křivku podařilo alespoň ohnout. A myslím si, že tady ta paralela existuje a s ní přichází i naděje, že je možné to změnit. Dobře, děkuju. A Miriam, když se ještě vrátím k tomu vašemu úvodnímu hodnocení té konference, tak jste říkala, teď to není citát, že z toho máte trochu smíšené pocity, že je tam spokojenost i nespokojenost, tak můžete ještě více rozebrat to, co z vašeho pohledu to mělo být adresováno nějak progresivněji, nebo kde se nedosáhlo velkého pokroku, přestože vy jste třeba na to tlačili, nebo jste v to doufali? Jo, tak já možná ještě nějakým způsobem přiblížila tu rolu toho občanského sektora alebo těch nevládných organizací, protože jako bylo změněno, tak byl tam jako velmi ten high segment, kde se byly vlastně jako ty vyjednávání na té vládné úrovni, potom tam bylo veľa vlastně různých jako side eventů, které byly jako odborné a takisto tam ale velkou rolu malo právě ty nevládné organizace a bylo tam jako různé demonstrace, různé protesty v různých jako těch místnostech a jako se procházelo, tak vždycky bylo jako vidět někoho buď s transparentem alebo podobně. Takže vlastně aj ta síla toho hnutí tam byla hrozně jako vidět. A z vás toho pocit, že to bylo jako hrozně vidět, jako je to hnutí vlastně za klimatickou spravedlnost a to klimatické hnutí vlastně globálně, jako vlastně spája se vlastně napříč těmi krajinami, byli tam takisto domorodí obyvatelia, kteří tiež jako do velké míry to podporovali. A vlastně ta podmínka, alebo to, ta požiadavka, kterou vlastně to jako nevládný sektor jsme mali, tak bylo rychle spravodlivý a financované ukončení spalování fosilních paliv, vlastně všetkých uhlia, ropy a plynu. A vlastně to do nějaké míry vlastně aj ta občanská společnost a vlastně ty progresivní krajiny. To je tiež jako zaujímavý fakt možno, že tento rok až to 27 krajín bolo pripravených podporiť alebo sa vyslovene ako vyjadrovalo, že chce od ukončenie spalovania fosílnych palív a to vlastne spolu s tým tlakom tej občianskej spoločnosti vlastne prinieslo ten odchod od fosílnych palív a to ukončenie spalovania fosílnych palív na tú agendu a vlastne stalo sa to tým hlavným bodom agendy. Takže to bol ako veľký úspech, či už ako toho verejného sektoru občianskeho a práve tých progresívnych krajín, že sa tak stalo a že to bola hlavne tá hlavná vec, o ktorej sa vlastne viedli tie vyjednávania. A vlastně aj to pokrytie mediálne bolo vlastně najviac ohledně toho odklonu alebo ukončenia spalovania fosílnych palív. A vlastně to je to, čo som na začiatku vlastně zmienila, že vlastně nebolo úplně využité to momentum, pretože už vlastně bolo zmienené, že minulý rok bol najteplejším rokom v histórii merania. Aj takisto tých, myslím, že 7 alebo 5 najteplejších rokov v histórii bol v posledných 10 rokoch. Takže ako tá urgencia rieši tú klimatickú zmenu, aby tie dopady boli čo najmenšie, je hrozne veľká. A vlastne to hnutie ako tlačí to globálne, aby sa proste teraz ako bola vlastne ako tá pozitívna vec, že sa adresovalo, že tou hlavnou príčinou klimatickej zmeny je spalovanie fosílnych palív, ale teda dostal sa do textu odklon od fosílnych palív, nie je to úplné ukončenie spalovania. No ale vlastne keď si pozrieme, že tie vyjednávania už trvajú 30 rokov a teraz prvýkrát za 30 rokov sa vlastne pomenoval ten slon v miestnosti, že sú to tie fosílne paliva, tak vlastne to očakávanie boli ako oveľa vyššie, ale nedá sa ako uprieť, že keď sa na to pozrieme ako spätne, tak to, že sú tam konečne fosilné paliva, tak je vlastne úspech. Ale tým ďalším úspechom je už aj to, hlavne, že sa podarilo dohodnúť to strojnásobenie, globálne strojnásobenie obnoviteľných zdrojov a zdvojnásobenie energetickej efektivity do roku 2030. Takže to je tiež veľký krok, ktorý vlastne ukazuje ten smer, ako už bolo zmienené, že ako už ideme preč od fosilných palív a teraz nastáva tá éra obnoviteľných zdrojov a nejakých väčších úspor a tej energetickej efektivity. Takže, no, takže tak. Asi tak za ten občanský sektor a za to, čo tam, a ešte možno, ak by som povedala k tým, teda to negatívu, ktoré som tak videla, že sa tam nedostal ten úplné ukončenie spaľovania fosilných palív a takisto sa do toho textu dostalo dosť veľa tých medzier, ktoré je využívanie technológií na zachytávanie a ukladanie CO2 do pôdy, čo sú vlastne ako technológie, ktoré ešte nie sú dostupné v takom množstve, ako sa s nimi ráta a sú hrozne drahé a energeticky náročné. A takisto sa tam dostala rola takzvaných ako prechodných palív, čo ako
Príklad je to prostě fosilný plyn. Takže jako je tam stále dost veľa jako medzier, ako tam to využívanie tých fosilných palív vlastně dostať. Ale ako už bolo vlastně zmienené, tak to, či ten kop bol úspešný historicky alebo mal hrozně veľa prívlastkov, tak sa vlastně ukáže až na tých politikách lokálnych, národných. Vlastně teraz je, bude veľa príležitostí už aj tento rok, kedy to môžeme sledovať aj u nás v Česku a na európskej úrovni. Do akej miery vlastně tyto výsledky zapracujeme a budeme dostatečně ambiciozní, aby jsme jich dosáhli. Děkuji. Děkuji Miriam Macurové. Pane Tolaši, jenom krátká otázka teď na konec této první části. Myslíte si, že právě skutečnost, že ten uplynulý rok byl tady potvrzen jako nejteplejší rok v historii, vlastně pomohlo těm jednáním, anebo to už je jenom takové kouzlo, teď bych řekla nechtěného, ale to je možná špatný výraz, ale vlastně to jenom dokresluje tu urgenci, anebo naopak je to momentum, které se dá využít i politicky? Těžko se na to odpovídá, protože COP probíhal v době, kdy už bylo zřejmé, že ten rok bude globálně nejteplejší. Na druhou stranu to není nic překvapujícího z toho, jak se podíváme, co se všechno dělo v průběhu roku globálně, ať už nástup El Niña, ať už významné a výrazné oteplení povrchové hladiny oceánu, nejenom Atlantiku, ale i Tichého oceánu, už někdy od ledna, února, března, to znamená v době, kdy po El Niñu ještě nebylo ani vidu, ani slechu, tak to bylo celkem zřejmé, že to tak dopadne. Na druhou stranu to, jestli je ta výsledná hodnota o desetinku vyšší, než byla nějaká předchozí hodnota, nebo o desetinku nižší, je už v zásadě jedno. Tam jde o ty trendy, to je to, co my klimatologové říkáme, to meziroční kolísání tam je pořád, ale ten trend je zcela jednoznačný a je zrychlující se. A to je něco, co se zpochybnit nedá a považovat to za něco, co by mohlo pomoct tomu vyjednávacímu procesu, bych považoval za příliš optimistické, protože to víme už 30 let a tomu procesu to nepomohlo. Tak děkuju a teď navrhuju, původně jsem chtěla říct třeba 28 otázek, ale to asi natolik čas nemáme, tak řekněme nějakých 6 otázek, nebo že ve čtvrt začneme tu druhou část. A prosím, ať to jsou opravdu otázky na komentáře, potom bude prostor po skončení celé akce v té neformální části. Takže jestli se můžete představit, a teď nevím, teď jsem zapomněla, jestli mají řečníci chodit sem. Tak tamhle můžete přijít k nám a říct, prosím, tedy dotaz a pak ano. Já jsem chtěl jenom navázat na to, co říkala paní Davis, ve věci teda toho fondu klimatického. No podle mých informací ten fond je do velikosti 30 miliard dolarů a když ho srovnáme se zisky fosilních firm, které jsou 4 tisíce miliard dolarů, tak to činí 0,75%, což mi přijde tedy skutečně hanebné, když to nás o tímto slovo. Pochopitelně... Otázka je, jestli si myslíte, že to je správně. Peníze, které se dají do průzkumu nových ložisek fosilů, průzkumu nových ložisek, ne do jednotek starých budíš, ale průzkumu nových je vyšší než těch 30 miliard. Takže tak komentář na, nebo otázka na komentář pro paní Davis? Odpověď ne. Tak děkujeme. Ano, máš dotaz. Tak padl návrh na zákaz dotací fosilnímu průmyslu. Za druhé, padl návrh na zákaz zrušení perverzních daňových úlev ve prospěch teda například maximalizace spotřeby energie nebo maximalizace dopravy a podobně. Za třetí, padl návrh na skutečný vyčíslování externalit, ne takovýto hraní ty dopravce a ochotu platit nebo ochotu přijímat. Čtvrtá věc, padl návrh na to vypracovat komplex energetického náročnosti získávání základních druhů paliv a energie, základních druhů dopravy, základních surovin materiálu. Děkuji. A kdo byste chtěl, aby vám odpověděl? No, kdo se toho zhostí? Já jsem tam nebyl. Dobře, já tak si chtěl zhostit otázky Jana Zemana, kterého tímto představuje.
Já to v podstatě zjednoduším tak, že vlastně to, co se tam hlavně řešilo v tom finálním textu, tak byl jakoby ten phase out vlastně podpory, finanční podpory fosilních paliv. To se dá vlastně jako zhrnout většina těch bodů. A skutečně jako ten, takhle, samozřejmě se tam válčilo o slovíčka, jako to tak bývá jako na těch kopech, že prostě se hledá nějaká ta verze té věty, která bude vyhovovat jako ve finále všem. Nebylo to vůbec jednoduché. Teď se tam jako dalo, že v podstatě ty státy by měly jako okamžitě ukončit podporu, ale neefektivních jako fossil fuel subsidies. To znamená, neměly by dále vynakládat peníze na neefektivní podporu fosilních paliv. S výjimkou teda tam, kde se řeší energetická chudoba nebo spravedlivá transformace. Takže to je šalamounské řešení. Jako je samozřejmě pravda, že jako že just transition je, no, ta spravedlivá transformace se řeší u nás, také na ní dáváme peníze. Je to třeba na to, aby došlo jakoby k rekvalifikaci, já nevím, bývalých horníků na nějakou jinou činnost. Takže to asi je v pořádku. Energy poverty, tam je to otázka. Samozřejmě si nemůžeme představovat jenom Českou republiku, ale celý svět. Už ten zmíněný jako seminář z Jižní Afriky byl zajímavý, kdy vlastně vidíme, že jako ten just transition, spravedlivou transformaci a odchod od uhlí neřešíme právě jenom my, třeba v Česku, ale řeší to třeba i právě v Jižní Africe, kde je poměrně dost jako dolů a ta energetika je závislá na těžbě a je potřeba řešit v celých těch oblastech, co s tím, že tam máme jenom Mostecko, ale samozřejmě Jižní Afrika má svoje vozovkách Mostecko a Ostravsko, takže jako ta problematika těch regionů je složitá. Takže takhle, podařilo se samozřejmě tady v té oblasti najít jako maximum možného, asi bychom si dokázali představit i text jakoby ambicioznější, ale důležité je, že to je všechno vstaženo jako ke globálu a kdy ten stát jako potom vlastně by měl svým způsobem naplnit tomu to, k čemu jsme se jako dostali v těch závěrech. A nějaké ukončení dotací fosilních paliv tam bylo? To jsou ty subsidies v podstatě, to jsou ty dotování fosilních paliv, jo. To je jakoby okamžitý konec, ale tam, kde teda je to neefektivní, což je otázka samozřejmě. To je ten problém. A to je samozřejmě jako, to si každý může samozřejmě říct, co je pro ně efektivní nebo neefektivní. A s těma dvěma výjimkami, jako teda, kde to neřeší energetickou chudobu a tu spravedlivou transformaci. A ještě tady byla otázka na to vyčíslování externalit. To je věc velmi technická, to se na těch konferencích neřeší, teda jako přímo jako metodicky nebo... A taky ta komplexní analytická, komplexní emisní náročnost, protože ono ve vlastních sektorů energie se děje spoustu nesmyslů, protože se vychází například z toho, že ze spálení uhlí je nejvíc CO2, když připočteme uhlíkem metanol z přečežbě, tak je nejhorší ropa a plyn. A když ještě dáte náklady na skapalňování a se pětnou konverzi plynu, tak zdaleka nejhorší je LNG. A ten se už hodně dlouho Evropská unie orientuje a dala na to 100 miliard eur na veřejný rozpočtu na budování přesně infrastruktury. Jo? To je přesně proti směru, kterým by měla jít klimatická politika. Když se zbavíme fosilních paliv, tak si myslím, že problém jako úniku metanu a dalších věcí se taky podaří řešit. Tamhle je dotaz ještě v online. Děkuji Miriam, že hezky pojmenovala obsah dohody a její důsledky do budoucna na národních či lokálních úrovních. Ráda bych slyšela více, jaké jsou plány na implementaci praxi. Ja, tak ja možno môžem začať a potom, keď tak pán Zemyslický môže doplniť, pretože v súčasnosti od minulého roku vlastne začal proces, ak sa teraz pozriem na tú českú úroveň, tak sa updateujú a aktualizujú strategické dokumenty, čo je Národný energeticko-klimatický plán, štátna energetická koncepcia a politika ochrany klimatu. Takže teraz je vlastne ten priestor na to, aby sme updateovali vlastne tie naše strategie lokálne. Teraz ku koncu roka vlastne Európska komisia poslala také vyhodnotenie draftov, ktoré poslali jednotlivé krajiny
A z toho vlastně vyplývá, že ty současné drafty nedosahují ani té úrovni zníženia 55% emisí skleníkových plynů do roku 2030, které vlastně, o kterých hovorí politiky Fit for 55. A ty vlastně současné opatrenia jsou na úrovni zníženia o 51%. Takisto jako globálně na evropské úrovni bylo vyčíslené, že se nedosahují ani ten nový cíl na úroveň obnovitelných zdrojov celoevropskou. Takže jako stále vidíme, že ty medzery sú tam veľké a teraz vlastne do konca června je priestor pre tie jednotlivé krajiny, aby zapracovali tento feedback a mali ambicioznejšie politiky tak, aby sa tie ciele dosiahli minimálne na tej úrovni. Vlastne aj tá úroveň toho znižovania emisí skleníkových plynov o 55% do roku 2030 je vlastne ten, je to takzvaný jako ten národní príspevok Evropské unie k naplňovaniu Parížské dohody, takže to je tiež niečo, čo by sa malo updateovať, začalo vlastne na budúci rok a tento rok. Takže tiež je spustený ako aj tento proces, ktorý sa tiež dá ovplyvniť tak, aby naplňoval tie záväzky a splnil ten smer, ktorý sme si teraz na tom COP28 určili. A takisto sa na európskej úrovni bude teraz začiatkom roka dohadovať cieľ do roku 2040, ktorý bude mať Európska únia tak, aby sme do toho roku 2050 dosiahli tú klimatickú neutralitu. Takže vlastne ako tento rok je pomerne významný na to, aby sme teraz tie závery mohli implementovať, či už do tej českej legislatívy a takisto aj do tej európskej, a tak to potom bude aj v tých ostatných krajinách. Co to niečo úplne? Určite, ako bych jako souhlasil s tím procesem, jenom říkám, doplním to, skutečně všechny, až na tři teda členské státy, Česká republika naštěstí mezi nimi není, tak odevzdali ty svoje návrhy těch národních energeticko-klimatických plánů, komise je vyhodnotila a teďka vlastně je čas na nějaké jako úpravy na základě hodnocení a vlastně je tam řada cílů, které jsou teda jako společné, to znamená, jakoby je v legislativě napsáno, kolik má Česká republika dosáhnout třeba snížení emisí u lesů, ale zase u některých věcí, jako jsou třeba obnovitelné zdroje energie, si sami máme navrhnout, kolik jako dosáhneme a komise to, Evropská komise to pak sčítá a právě zjišťuje, zda to vychází nebo nevychází. Takže to je takový jako iterativní proces, který bude dokončen v letošním roce a vlastně podle těch plánů pojedeme do roku 2030 až potom teda s výhledem do roku 2050, takže je to skutečně jakoby náročná práce. Zrovna jsem přijel z MPO, kde jsme se o tom dohadovali s kolegy, nebo dohadovali, spíš jako radili. A zároveň vzniká teda update o politiky ochrany klimatu a státní energetické koncepce, takže práce na těchto strategiích je hodně. A vlastně na základě toho všeho bychom teda měli vědět jako Česká republika, že těch sektorech, jak těch cílů klimatických a energetických jako dosáhneme, včetně financování a dalších věcí, kolik nás to bude stát peněz. A to, co je důležité právě je to, a to si myslím, že je jedna z důležitých věcí těch právě, která byla na tom posledním kopu schválená, je, že vlastně ten proces bude pokračovat. To znamená, že v roce 2025 by všechny ty státy měly předložit nové závazky, nové ty NDCs do roku 2035. A vlastně Evropská unie začne tu diskuzi letos, kdy patrně 6. února komise vydá právě nějaký návrh cíle do roku 2040, který právě se bude diskutovat dál, kolik by měl být. Je to na té trajektory roku 50, tak řešit, jestli to má být přímka, nebo to má být nějaká jako jiná trajektorie. A vlastně z toho se odvodí asi pravděpodobně i to NDC do roku 35. A vlastně ten cíl by měl být jakoby schválen, nebo ta nová nabídka Evropské unie, vlastně, která bude reagovat na to rozhodnutí z Dubaje, by měla být schválená určitě před tím kopem 2025, to znamená příštím roce, tak, aby jakoby jsme mohli přijít společně s ostatními a říct, tady to je náš další cíl a doufejme, že teda tím opět jako snížíme ten gap, který je mezi tím 1,5 stupněm Celsia a tou celkou ambicí těch NDCs. A long term strategy, to jsou ještě teda další jako ty dlouhodobé strategie do roku 2050, tím, že teda Unie bude mít ambiciozní cíl do roku 40 i 35. Tak ale o tom se povede samozřejmě debata, také to samozřejmě ovlivní evropské volby, protože to na základě evropských voleb letošních vznikne nový parlament, nová komise, které budou
tyto procesy jakoby řídit a ovlivňovat společně samozřejmě s členskými státy. Takže, takže nás zase čeká poměrně jakoby nabitý program. My jsme to probírali s lidmi jako z Bruselu a tak nějak jsme si říkali, že toho je hodně, protože samozřejmě potom v roce 2025-6 začne zase revize další kolečko veškeré legislativy balíčku Fit for 55, takže vlastně tady to jako, jako nekončící proces iterativní, že jako skutečně se nezastavíme až do roku 2030 a dále. Ano, tak ještě tady jsem slíbila poslední dotaz a potom budeme pokračovat dál ještě v debatě a k další dotazy vezmeme nakonec po té druhé sekci. Ano. Dobrý večer, já jsem Němčková, jsem zastupitelka hlavního města Prahy. Mě to téma velmi zajímá, já se zabývám udržitelnou mobilitou a jak tady zaznělo ta implementace těch závazků, všechno, co se diskutovalo na tom COP28, jako uvádění do praxe, je klíčová. A tady zaznělo, že se mají aktualizovat strategie. Akorát problém je, jako ty strategie jsou kvalitní, ty současné, a když se to aktualizuje, tak taky v pořádku. Ale problém je, a já se s tím neustále setkávám, že územní plánování a mnoho konkrétních záměrů je v naprostém rozporu s těmi strategiemi, s těmi cíly udržitelného rozvoje a snižování emisí skleníkových plynů. Já to vidím v oblasti dopravy, že tam je, všichni dobře víme, a to je ve strategiích, že zapotřebí prostě třeba koncepce městské aktivní mobility, dopravní politika, snižovat poptávku po dopravě, budování města krátkých vzdáleností, omezování suburbanizace a tak dále, rozvoj veřejné hromadné dopravy, aktivní mobility, jo. Přesun na jako šetrnější druhy dopravy a tak dále. Ale prostě jsou v územních plánech, ale i různé konkrétní záměry, staveb, jako jiná se třeba velké stavby pro automobilovou dopravu, prostě nejsou vůbec posuzovány podle těchto studií, dokonce jako jsou schvalovány a dokonce někteří úředníci prohlašují, že stavby pro automobilovou dopravu mají pozitivní vliv na klimu, samozřejmě nesmysl. Takže, a ten dotaz váš. Já prostě jako z pohledu, jak můžete třeba vaše organizace, Ministerstvo životního prostředí podpořit tato jako opatření, aby skutečně ty záměry byly v souladu s těmi cíly udržitelného rozvoje strategických dokumentů, snižování emisí skleníkových plynů a tak dále. Protože já to vím jako z pozice lokálního politika a když se snažím podporovat jako opatření na pro udržitelnou dopravu a upozorňovat na některé konkrétní záměry, které jsou s tím rozporu, které povedou ke zvýšení emisí skleníkových plynů, tak prostě vždycky narazím a jako chybí jak ta mediální podpora, tak ta podpora ze strany institucí. Jako my se tady bavíme obecně, ale je zapotřebí to uvést jako do konkrétní podoby a jako konkrétní opatření. Ano, děkuji. Tak to bude asi dotaz na vás a na paní Davis. Ano. Jak jsem rychle, jako nejsem na to územní plánování úplně odborník, ale zkusím říct, co asi jako, tak to, co pro to děláme. Dvě konkrétní věci. Samozřejmě tady je otázka, že to územní plánování jde jako ze spoda nahoru, respektive jakoby by ty plány měly obsahovat, co ty obce chtějí. Takže je otázka potom, jestli jako tam skutečně dávají to, co jako si demokraticky zvolili, že tam má být a nebo nemá, a jestli do toho má někdo jako ze zhora zasahovat. Řeknu dva příklady, kde se to snažíme jakoby změnit, a to jsou akcelerační zóny pro obnovitelné zdroje energie, kde probíhá teďka jako debata, kde probíhá ty debata jako z kraji, kdy vlastně by měly vzniknout zóny v České republice, kde je jakoby vhodné stavět obnovitelné zdroje energie, hlavně fotovoltaiku a vítr. Tam by mělo být prostě zjednodušené řešení a v podstatě povolování velmi rychlé a zjednodušené. A teďka je samozřejmě velká debata o tom, jestli jako ty kraje si ty akcelerační zóny pro obnovitelné zdroje dají do těch svých plánů sami, anebo by jim to mělo být nějak jako centrálně nařízeno a není na tom úplně jako zhoda. Obzvlášť před krajskými volbami, které jsou jako v letošním roce. Takže bude ještě zajímavé, ale jako samozřejmě Česká republika z legislativy jako evropské má povinnost tady ty akcelerační zóny si vytyčit a dodržet ty termíny, které jsou tuším jako 12 a 18 měsíců pro nějaké menší a větší stavby. Takže to je jedna věc. A druhá věc je jakoby v rámci posuzování EIA se k tomu právě jako jsme se několikrát jako dostali, že
tam vlastně nebyl úplně to posouzení z hlediska klimatu, což by se asi do budoucna mělo změnit a v té směrnici. Tam byl jako obecně vliv na životní prostředí, ale životním prostředím se myslel především jako hluk, vliv na vodu a ovzduší a tak. Takže do budoucna by se v rámci EI, což vlastně je proces hodnocení dopadů vlivu na životní prostředí těch jednotlivých staveb, měl dostat i ten klimatický vliv, takže jakoby to by se mělo také jakoby to zlepšit. Že to jsou dvě konkrétní věci. Dobře, děkuji. A paní Davis? Já jsem chtěla reagovat zaprvé jako člověk, který byl 4 roky pověřený územním plánováním a vlastně nabídnout ten pohled i z hlediska samosprávy. Já jsem taky pořád ještě zastupitelka vlastně už dekádu, že tady máme vlastně paradox, že obce jsou velmi konzervativní uskupení. Je to prostě ta úroveň té samosprávy, kde převažují konzervativní rozhodnutí a názory, ale zároveň se tam odehrávají jako přímo v tom terénu ta důležitá opatření, která prostě nejde zařídit jako někde ze zhora. Jde jim třeba pomoct nějakou legislativou, nějakými nařízeními, ale vlastně to, co se musí odehrávat jako skutečně v těch jednotlivých obcích. A druhý paradox je samozřejmě to, co zná každá obec, že ve územní plánování a další strategické dokumenty mají obrovské zpoždění. Územní plán typicky prostě 15-20 let. To, co se rozhodlo před 15 lety, se dneska vlastně realizuje. To znamená, za mě, a teď budu odpovídat za Člověka v tísni jako jednu z mnoha organizací, které se tím zabývají. Můj vlastně klimatický tým má několik programů. Jeden z těchto programů, respektive teď běží paralelně dva, jsou programy, které spolupracují, které jsou založené na spolupráci s obcemi a s dalšími organizacemi, za všechny zmíním třeba Nadaci partnerství, ale jsou tam je tam i řada dalších, jsou tam i státní instituce, kde se vlastně společně snažíme identifikovat problémy, které obce řeší na území svého katastru. Pokud se to týká mobility, třeba klimatických a energetických opatření, tak se jim snažíme vlastně zprostředkovávat klimatické akční plány, podle kterých mohou do budoucna plánovat a které potom časem mohou promítnout do svých územních plánů. A myslím si, že vlastně v tomhle v českých obcích strašně chybí osvěta. A je to, a tady se možná trochu jako dostanu do sféry Honzy Kaliby, ale myslím si, že vlastně v českém prostředí hrozně chybí narrativy a to, čemu se říká solution-based journalism, to znamená jako nabízet řešení, která ty best practices, které jako občas vidíme někdy na konci zprávy, nám chtějí ukázat koťátka, abychom všichni měli dobrý pocit po tom, co jsme zhlídli všechny ty hrůzy, které se staly předtím. Tak já bych vlastně jako hrozně ocenila, kdyby ten český žurnalismus se jako mnohem víc zaměřil na ta řešení, na to, kde se co vlastně daří, kde je co hodné následování. A to nemusí být jenom z hlediska územních plánů a obcí, ale i z hlediska efektivních legislativ třeba v jiných zemích. A myslím si, že by nám to všem hodně prospělo. Tak děkuju. Tak některé otázky, které jste položili, jsem chtěla rozebrat i teďka v té druhé části, takže jsme tak pozvolno do toho vpluli, ale já bych se ještě teď vrátila k tomu termínu nebo k té frázi, k té větě, která je hodně s tou konferencí v Dubaji spojována, to znamená ten odchod od fosilních paliv. Chtěla bych trošičku v tom čase, který nám zbývá, to více rozebrat do hloubky s vámi. Jak to bude například v praxi probíhat, jestli to jsou jenom slova, nebo jestli opravdu je to možné například v případě České republiky. Ale začala bych možná dotazem na pana Tolaše. Já jsem vlastně se říká, že i kdybychom teďka prostě zastavili produkci veškerých emisí, tak se to na tom klimatu projeví až za dlouho, tak se to neprojeví příští rok. To znamená, že jak důležité je vlastně ten odchod od fosilních paliv z vašeho pohledu. Pokud tam počítáme s nějakou vlastně relativně dlouhou reakční dobou, ty procesy už jsou nastartované. Ta reakční doba, nebo říkáme tomu setrvačnost klimatu, je zhruba 20 až 30 let. S tím se počítat musí, s tím nic nenaděláme, tak to jednoduše je. A je to jeden z argumentů, proč je důležité ta řešení neodkládat. A já jsem to řekl na začátku, pro mě je důležité, jak se budou vyvíjet emise v následujících letech,
To znamená to, co říkal a zaznělo tady Jim Ski jako šéf IPCC, že se pravděpodobně v těchto letech, to se nestalo loni a asi se to nestane jenom v letošním roce, ale v tomto, řekněme, tříletí, čtyřletí bychom mohli ex post, když to vyhodnotíme za pět let, zjistit, že růst těch globálních emisí se začne splošťovat. Ale to je hrozně málo z hlediska toho klimatu, protože my potřebujeme, aby byla dosažena ta uhlíková rovnováha, o které se hovoří, nebo ta čistá nula takzvaná, aby už po roce 2030 ty emise začaly klesat, ale globálně. Ne na úrovni Evropy, ne na úrovni Spojených států amerických, ale na globální úrovni. A to je to, k čemu bychom měli směřovat a proto je důležité, aby tam, kde to je možné, to znamená na tom bohatém severu, se od těch fosilních paliv ustoupilo co nejdříve a tam, kde je nutné je nějakou dobu ještě využívat, tak je využívat, řekněme, přiměřeně nebo udržitelně. Ale jinými slovy říkáte, že už teď se ty závazky prostě nestíhají. To já říkám dlouho, že 1,5 stupně Celsia je nedosažitelný. Dokonce já od roku 2010 jako klimatolog říkám, že 2 stupně jsou nedosažitelné. To jako je něco, co je klimaticky nemožné dosáhnout, pokud nedojde k nějaké vesmírné katastrofě, což může samozřejmě taky se stát a pohne se zemská osa a rázem se to splní. Ale přirozeným vývojem světa, zhruba od roku 2010 jsem přesvědčen o tom, že 2 stupně Celsia jsou nedosažitelné. Optimistické modely nám dneska říkají, že do konce století můžeme být pod 2 stupni Celsia, ale za předpokladu takzvaného overshooting, to znamená, že někdy v druhé polovině tohodle století překročíme 2 stupně a ještě do konce století se vrátíme pod anebo na tu hranici 2 stupňů. To je možné, to je pořád dosažitelné, ale za předpokladu, že ty globální emise opravdu začnou klesat nejpozději v tom roce 2030. Ale k tomu nesměřuji. Přiznejme si, že k tomu svět nesměří. Dobře, tak to byla nepříliš optimistická, nepříliš optimistický pro. Možná to bylo optimistické. Ne, říkám nepříliš optimistické. No, já vím, ano, ne. Slova jsou důležitý. A když řeknete slovo optimistický, tak lidé slyší optimistický. Já myslím, že to bylo strašně pesimistický. Pan to nás právě řekl. A to si vemte, že často bývám napadán, jako že to příliš zlehčují tu situaci. Tak, jak bude probíhat odchod od fosilních paliv v praxi v Česku? Jak se to projeví? Takhle. Od zítřka dál. Od zítřka určitě ne. Takhle já jsem chtěl říct, jako, že jo, aby jsme se uváděli věci na pravou míru. Jo. Kdyby jsme teď dnes odešli od fosilních paliv, tak patrně všichni zmrzneme. Jo. Takže to jako nejde udělat jako takhle. Takže to je jakoby dlouhodobý proces a cíl, který je jasný, je rok 33, co se týká uhlí na České republice, a nebude to vůbec nic jednoduchého, protože z uhlí vyrábíme asi 40% elektřiny a sice máme nějaký jako vývoz uhlí, takže jako pozitivní bilanci, ale z těch modelů, které jako používáme pro modelování toho národního energeticko-klimatického plánu i státní energetické koncepce, tak vyplývá, že vlastně ten náš přebytek té bilance jakoby zmizí velmi rychle a že budeme v podstatě deficitní a co je důležité, bude potřeba postavit nějaké nové zdroje, které vlastně jako v tuhle chvíli se nestaví. Otázka je samozřejmě plynových zdrojů, které asi budou potřeba s tím, že budou jako připraveny přepnout na vodík v budoucnosti. To znamená, bez těchto zdrojů se neobejdeme, že jakoby první krok, aby jsme si dávali ty cíle teda jako postupné a dosažitelné, tak je zbavit jakoby Českou republiku uhlí. Je možné, že od uhlí odejdeme dříve než v roce 33, což ty modely také říkají, díky emisním povolenkám a systému emisního obchodování. Pokud tedy ta cena bude dostatečně vysoká povolenky a cena elektřiny bude klesat, což některé modely nebo některé scénáře ukazují, že je možné třeba už v roce 28 nebo 29. Takže na to je potřeba se připravit a na to je potřeba připravit českou energetiku. Takže to je elektřina, potom teplo, samozřejmě dálkové teplo a dálkové vytápění, což je asi v České republice 3
3,5 milionů lidí, tak tam ta dekarbonizace se také jakoby očekává. A samozřejmě u vlastně ten poslední segment je nějaké individuální vytápění domácností, kdy vlastně od roku 2027 naběhne systém EU ETS obchodování pro emise z lokálních zdrojů a kde čekáme, jakože ten proces vlastně odchodu od fosilních paliv bude trvat patrně nejdéle a není tam teďka v tuhle chvíli žádné jakoby přesné datum ani cíl, teda jako kdy se zbavíme poslední molekuly zemního plynu, předpokládám, ve vytápění, ale ten proces prostě do roku 2050 určitě proběhne, pokud tedy máme se přiblížit nebo dosáhnout toho cíle klima neutrality na území České republiky, ale samozřejmě potřeba se podívat i na další detaily. Ten rok 2050, jakoby tam technologicky, ne úplně ty všechny technologie známe, řešíme tam dovoz vodíku, zeleného vodíku do Evropy, kdy vlastně, když ty analytici se podívají na situaci, tak jim vychází v Evropě, tak jim vychází, že patrně se bude dovážet nějaký zelený vodík ostatních států, ale jako otázka jeho cena může být velmi levný, může jakoby částečně konkurovat třeba i jaderné energetice. Otázka je CCS, zachycování CO2, kdy vlastně ta technologie by měla být k dispozici pro hlavně emise z průmyslu, ale v tuhle chvíli není, nikdo neví, kolik bude stát, kde se to CO2 bude ukládat, protože v České republice není dostatečná kapacita na to, aby se tady ukládalo CO2 z veškerého průmyslu. Takže jakoby, co se týká roku 30-35, tak tu budoucnost jakoby vidím poměrně, jako, dejme tomu, jako reálně. Co se týká toho roku 50, tak jakoby máme tam prostě nějaké scénáře, ale samozřejmě ta realita bude asi ještě jiná. Doufejme, že prostě technologie budou levnější, budou efektivnější a tím pádem nám jakoby tu celkovou dekarbonizaci jakoby usnadní oproti tomu, co víme a umíme teď. Dobře, děkuju. Tak to je česká vlastní dekarbonizace a teď třeba ještě možná pomoc Česka dalším státům s tou dekarbonizací nebo třeba právě ten fond Loss and Damage, tak to je otázka na Romanu Jungwirth-Březovskou. Vidíte tady nějaký prostor nebo příležitosti, jak se Česko může angažovat ještě jinak, aby právě pomáhalo k rychlejšímu odchodu od těch fosilních paliv i jinde ve světě než u nás? Jo, určitě. Jak bylo zmíněno, tak vlastně, když se bavíme o té celosvětové modernizaci energetiky, ale vlastně i těch společnosti, tak tam je důležitý aspekt právě té spravedlnosti. A to znamená, že ty bohatší státy by měly odstoupit od fosilních paliv mnohem dřív než rozvojové státy, které jsou vlastně pořád závislé na příjmech, které získávají z vývozu fosilních paliv. A my vlastně jsme ten bohatší region, takže bychom si měli dovolit odstoupit od právě uhlí do roku 2030 a potom od plynu a ropy tedy do roku 2040 a ten chudší část světa, tak vlastně o dekádu by to mělo mít jakoby posunuté. To je nějaký jakoby ideální scénář. Takže samozřejmě je důležité, aby Česká republika snižovala emise skleníkových plynů na svém území, ale zároveň to téma je vlastně důležité i pro zahraniční vztahy. A samozřejmě jedna možnost je vkládat peníze do nějakých jakoby fondů, ale už nezabavili o tom, že vlastně jsou to víceméně jakoby drobné a je spíše nutné přemýšlet nad celým tím systémem, jak jakoby nefunguje. A řada států například teďka to řeší vlastně to, že odpustí dluhy rozvojovým státům. Protože vlastně rozvojové státy jsou nyní v dluhové pasti, takže vlastně i když mají přístup k penězům z fondů, tak tyhle peníze jsou i tak jenom půjčky. To znamená, že oni si je půjčí, ale zároveň za ně musí platit vlastně úroky, ale zároveň přijde prostě hurikán, takže se musí potýkat s mnohými problémy naraz a zkrátka si vlastně musí vybrat mezi tím, jestli budou financovat svůj vlastní rozvoj nebo vlastně řešit dopady klimatické krize, kterou nezpůsobili. Takže řada států třeba přichází k tomu, že začíná odpouštět dluhy. To je možná nějaká něco, co by mohla řešit česká zahraniční politika a lidé třeba z ministerstva zahraničních věcí nebo ministerstva financí. A zároveň my můžeme
vlastně je to i takový jakoby vyjednávací token. To znamená, že například pokud Česko chce kandidovat do Rady bezpečnosti jako nestálý člen, tak vlastně pokud bychom chtěli třeba získat podporu od malých rozvojových ostrovních států, tak vlastně klima je přesně to téma, které může propojovat různé regiony světa, různé právě režimy. A takhle vlastně třeba by mohlo Česko přislíbit nějakou pomoc právě těm Samoe a Tuvalu a tak dále. Samozřejmě nějakou pomoc, která skutečně dává smysl na nějaké jakoby to falešné řešení a potom třeba by nás tohle uskupení těch malých ostrovních rozvojových států mohlo podpořit zase někde jinde. Takže vlastně to téma má, nebo téma klimatu má potenciál i vytvářet takové jakoby spolupráce napříč oblastmi, které by nás nemusely hned napadnout, ale je důležité prostě trochu přemýšlet prostě jako inovativně, protože vidíme, že ta řešení, která jsou teďka na stole, tak dlouhodobě nefungují a ta situace se bude jenom zlepšovat. A vidíte tam nějaký prostor pro Českou republiku ještě vykročit na ty závazky Evropské unie? Ano, tak Evropská unie je nějaká entita, ale to, jak vlastně ten stát si sám implementuje závazek, je vlastně čistě na něm. A už jsme se tady bavili o energetice, nebo proto jsou tady třeba jiní, kteří by to uměli lépe vysvětlit, co týče třeba rozvoje komunitní energetiky a tak dále. Ale třeba Německo právě na COPu představilo svoji zahraniční politiku právě v oblasti klimatu. A takže tam vlastně má přímo napsáno, jak bude klima začleňovat do různých svých agend, ať už v oblasti právě třeba bezpečnosti, v oblasti právě mezinárodního obchodu, ve strukturách mezinárodní obchodní organizace, to je obchodní organizace WTO a vlastně je to nějaký jakoby postup, který by šel replikovat a záleží vždycky na tom státu, jak se toho jakoby ujme, takže to prostor je opravdu hodně. Ta současná konference se konala v ropném státu a příští rok bude v dalším ropném státu. Nepřebírají, nebo jak moc reálné je, že tu agendu budou hodně určovat právě státy, kde těžařství stále hraje důležitou ekonomickou roli. Projevuje se to tam nějak v těch jednáních a nehrozí, že vlastně postupně vzniknou nějaké koalice, které začnou ty dohody tlačit ve svůj prospěch? Nevím, na koho bych se na to zeptala, kdo by na to odpověděl. Já vysvětlím, to skutečně takhle vypadá, že Egypt, Spojené arabské emiráty a Azerbajdžán. Konference, že v Azerbajdžánu, je to víceméně, jako řekl bych, spíš shoda náhod. Samozřejmě tady ty státy jsou, jakoby relativně mají kapacitu a peníze na to tu konferenci uspořádat, ona to není úplně jakoby levná a jednoduchá záležitost. Možná někteří z vás slyšeli, že Česká republika zkoumala tu možnost tu konferenci vlastně hostit v tom letošním roce. Přípravy samozřejmě to analyzování probíhaly už před jako dlouhou dobou, protože funguje to tak, že vlastně nějakých jako pět regionálních skupin a mezi nimi vlastně se točí to právo tu konferenci jakoby hostit. Ještě je zajímavé jako historicky, že vlastně to OSN je strašně jako takové, jakoby nic proti Michalovi Brožovi. takové jako rigidní, to znamená Česká republika je součástí východoevropské skupiny, když to jako ten západ Evropy je součástí jako jiné regionální skupiny, takže my jsme furt ve stejné skupině jako Rusko, že jo, a prostě ten sovětský blok, no to je jedno, ale v podstatě jde o to, že takhle to koluje a v podstatě ta regionální skupina mezi sebou vybírá tu zemi, která ten COP bude hostit a která má samozřejmě nějakou kapacitu na to tu konferenci udělat. To, jak se to projeví letošní rok vlastně v tom Azerbajdžánu, to uvidíme. Hlavním tématem budou právě klimatické finance a nový cíl vlastně pomoci těm nejchudším státům, kdy těch 100 miliard v roce 2020 by mělo být nahrazeno nějakým novým cílem, který bude platit od roku 2025. Nevím, kolik to teda jakoby bude, jenom vlastně k té debatě, která tady k těm financím je, nebo byla, tak chci říct, že vlastně jakoby, a oni jsou asi jako tři úrovně těch jako financí, jako ta největší částka tady v těch trilionech, kdy se bavíme,
tak to jsou jakoby celkové peníze, které je potřeba poskytnout na snížení emisí nebo na adaptaci. To jsou jako veškeré náklady. Jo. To je podobná logika i v České republice. Pak je nějaká jako menší částka pod tím, kterou je potřeba jakoby vybudit z nějakých jako veřejných zdrojů, aby ty investice jakoby proběhly, to znamená nějaká dotace nebo něco prostě, co vyvolá jakoby tu akci nebo tu investici. A otázka je potom ještě jako menší částka pod tím, kolik má být ta jako pomoc mezinárodní, která do toho nějakým způsobem jakoby zasáhne. To znamená, to číslo nebo ta částka, kterou poskytnou ty rozvinuté země, předpokládám, bude nějakým způsobem navýšena, ale jakoby skutečně dosáhnout nějakých těch trilionů není možné jako tím způsobem, že se zase vybere mezi těmi státy rozvinutými vozovkách na ty rozvojové nápady jsou jako do toho zapojit právě třeba nějaké zpoplatnění mezinárodní jakoby fosilních paliv, což by asi šlo, ale otázka je, jestli něco takového je jako dohodnuté na té úrovni těch 190, nevím, 5 států, že skutečně by se zvedly, že se jako 1% ze všech transakcí fosilních, což jako teoreticky je jako jednoduchý model, sebere a dá se to prostě na nějaký jakoby účel klimatický. Takže my samozřejmě můžeme použít třeba peníze z emisních povolenek a nějaké procento vzít a dát to na tu pomoc těm nejchudším, ale je to vždycky prostě na rozhodnutí dané vlády. A i když třeba v oblasti emisí má Evropská unie nějaký jako rozdělení úsilí, kdo kolik sníží emisí mezi jednotlivými státy, tak skutečně u těch peněz a příspěvků je to na rozhodnutí dané vlády, kolik přispěje Česká republika a přispívá, tuším, jako když to sečte na klima, dává asi 80 milionů ročně a samozřejmě ta částka by mohla být i vyšší, nebo měla by být vyšší, ale je to skutečně nějaké jako politické rozhodnutí, jak ty prostředky, které jsou v státním rozpočtu, se využijí, takže uvidíme v dalších letech. Miriam Macurová z organizace Greenpeace, co vás chtěla doplnit? Já jsem chtěla zareagovat, protože mi přijde, že ten vplyv fosilného lobby a fosilných krajín je vlastně velmi zásadný, keď se bavíme o klimatickém vyjednávání. A to vidíme vlastně v celé historii klimatických vyjednávání a to, aké jsou potom progresivné a ambiciozné. Je to presne ako niečo, čo by bolo treba zreformovať, pretože keď sa na to pozrieme, ako mne sa celkom páči ten príklad, že ako keby sme boli na nejakej konferencii o rakovine a boli by tam zástupci tabakového priemyslu, tak je to ako pekná paralela. A možno iba pár faktov, čo sa týka tohto posledného kopu, tak na ňom bolo 2500 fosilných lobbystov, čo je 4-krát viac ako na tom kope poslednom. A keď sa na to pozrieme v nejakom ako globále, tak vlastne ich účasť je väčšia ako 10 najmenších a najzraniteľnejších krajín. Takže ako ten pomer tej moci, kto vlastne rozhoduje o tom, ako rýchlo pôjdu tie vyjednávania, je vlastne niekde inde, ak sa aj bavíme o tom, že práve si to môžu dovoliť len bohaté krajiny a potom aký hlas tam majú práve tie najzraniteľnejšie krajiny, tak je to vlastne ako otázne. A keď sa potom ešte pozrieme viac, tak oni vlastne boli treťou najväčšou delegáciou na celom kope. Po práve tých Spojených arabských emirátov a Brazílii, ktorá bude organizovať COP za 2 roky. Takže z toho pohľadu je vlastne ten vplyv toho fosilného lobby zásadný na to, aký majú dopad tie klimatické jednania. A takisto aj to, už sme sa ako bavili o tom, že tam boli tie medzery v tom záverečnom texte, tak to ako do veľkej miery vlastne práve tým vplyvom toho fosilného lobbingu a tých bohatých fosilných štátov. Pretože už som to vlastne zmienila, že 127 krajín z tých 193, ktoré sa účastňujú týchto jednaní, tak sú za ten úplný odchod a ukončenie spaľovania fosilných palív. A oni vlastne sami majú cca 50% globálnych emisí skleníkových plynov. Takže ako tá vôľa tam je, nájsť tie efektívne riešenia tam, kde ich treba, ale treba vlastne vyvažovať tú silu, kde je a tú moc vlastne na tých vyjednávaní. Ještě poslední taková podotázka, než zase dám prostor vám, tak šéf OSN Antonio Guterres v reakci na přijetí závěrečného dokumentu uvedl, že zmínka o fosilních palivech, tedy hlavní přispěvateli ke změně klimatu, přichází po mnoha letech, kdy byla diskuze o této otázce blokována. Zdůraznil, že éra fosilních paliv musí skončit spravedlivě a rovnoprávně. Tak bohužel tady nevyřešíme tady otázku, jak nastavit ty mechanismy, aby to bylo opravdu spravedlivé a rovnoprávné. Ale například, teď se obracím na kolegu
Jana Kalibu. Budeš ty ve svých příspěvcích opravdu referovat o téhle dohodě, jakože to je přelomové, teďka jsme se všichni dohodli, že odcházíme od fosilních paliv. Ulehčí ti to v něčem dál zpracovávání tohohle tématu, anebo myslíš, že stále musíš zpátky na začátek vysvětlovat, proč je důležité to opustit? Jako v ten moment to byla ta titulková věta, že jo, která to udělala celkově jako zajímavým, ale jako druhým dechem bylo potřeba dodat ta ale, která tady padají a o kterých jsem se snažil jako vysílat i v průběhu té konference. Vysílal jsem o těch financích, o tom fondu, který se tam zprovozňoval, který byl ale jako vlastně jako prázdný víceméně. Takže vlastně i v ten moment, kdy teda sultán odklepl kladívkem tu dohodu, tak okamžitě jako z toho sálu vybíhali ty zástupci těch ostrovních malých zemí, že vlastně jako ani nebyli všichni v sále, nebo co to tam jako říkali a dodávali, že ano, je to historická dohoda pro fosilní průmysl, dodávali, jo, z jejich pohledu, protože poukazovali na ty mezery a na ty úlitby fosilnímu průmyslu, které se tam objevovaly, takže těch perspektiv je tam opravdu hodně a zase se vracím na začátek. Ano, pro nějakou jako komunikaci k obecnému publiku je samozřejmě významné to, že prostě v tom textu poprvé je ten odchod od fosilních paliv. Dá se to brát vlastně i jako background pro pořizování rozhovorů, nevím, z politiky, kteří jako úplně nejsou asi s těmi, kteří nejsou fanoušky jako nějaké zelené tranzice. Takže se vždycky dá vlastně k tomu i odkázat, stejně jako se dá odkázat jako ke konkrétním bodům ze zprávy IPCC, která se jako, jak říká pan Tuleš, těžko zpochybňuje ty základy, přesto to samozřejmě jako hodně lidí stále dělá. Tak tady máme ale nějakou politickou dohodu, pod kterou se podepsala i Saudská Arábie, která říká, že máme odejít od fosilních paliv. Takže to už má zase jako potom jako třeba můj background, zase nějakou jako nějaký přesah i do politiky. Tak jsem odpověděl úplně na... Ano, v podstatě ano, tady doufám, že i pro vás odpověděl Jan Kaliba. A teď k vašim dotazům, já teď nevím, jestli tady přišly nějaké online dotazy, ale já nevím, jestli to otevřu, když nemám ten správný otisk prstu. Takže prosím, dám slovo vám tamhle. Zatím. Jak jistě všichni víte, tak česká delegace na toto shromáždění nebo na to sněmoví dělá s návrhem strojnásobení jaderné kapacity světové. Podle respektované národní laboratoře pro obnovitelné zdroje z USA budou jaderné zdroje z kapitálového jaksi nákladu 14x dražší než obnovitelné zdroje. A operační náklady budou 7x dražší než operační náklady pro obnovitelné zdroje. Vzhledem k tomu, že jaderná energie v loňském roce pokrývala 1,58 celosvětové energetické spotřeby, přímo, nikoli přes přepočet uhelných elektráren, jak se to dělává, a že tedy ten podíl elektrické energie byl 9,15% se stále klesající tendencí, tak jsem se chtěl však zeptat, jestli si myslím, že tento návrh je alespoň nepatrně smysluplný. Tak kdo se toho ujme? Já začnu. Opečná žena. Děkuji. Já vlastně jsem seděla na koordinační schůzce Climate Action Network, takzvaný CAN, jehož je Člověk v tísni členem, jsem také jako Greenpeace. Když se vlastně projednávaly příspěvky do fondu ztrát a škod a mimo jiné se tam vlastně projednávaly agenty jednotlivých států a zrovna ten den konkrétní si členky CAN stěžovaly, což byly francouzsky, stěžovaly na svého vlastního prezidenta Macrona, že se vlastně jako snaží unést tu agendu toho COPu svým směrem ke svým zájmům, což bylo navýšení jaderné energetiky. A samozřejmě Česká republika patří do skupiny těchto 20 zemí,
předpokládám, že premiér Fiala jel na KUB v podstatě jenom proto, aby se s těmito zemi setkal, protože o obnovitelných zdrojích řekl konec jedné věty ve svém projevu. Já bych tomu chtěla říct, že vlastně jako nechci rozpoutat debatu o tom, jestli jádro ano nebo ne, protože v České republice je to velmi složité téma. Ale skutečností zůstává, že vlastně palivo do jádra je pořád prostě fosilní palivo, není to obnovitelný zdroj, ale na druhou stranu je to samozřejmě mnohem čistší zdroj, než je například spalování uhlí. To znamená, má nějakou přechodovou hodnotu z hlediska těch stávajících zdrojů a pamatuju si, že vlastně, když jsem chodila na přednášky Akademie věd, tak se tam dlouhodobě vlastně vyjadřovali odborníci o tom, že jaderná energie, tak jak ji známe v této podobě, to znamená z hlediska velkých reaktorů, je prostě jenom nějaký přechod, který má jednoznačně ukončenou životnost někdy blízké budoucnosti. A to, co jsem chtěla říct na závěr, bylo, že navzdory tomu, jak se rozhodne česká vláda, zda investovat nebo neinvestovat do dalších jaderných bloků, které dneska, jak už ČES přiznává, jeden reaktor bude stát kolem 500 miliard korun, tak ale to nevyřeší tu akutní potřebu té energetické tranzice. Protože pokud i budeme stavit jádro, tak to znamená, že budeme mít jádro nejdříve v roce 2036, případně 2040, ale my se nacházíme v roce 2024, to znamená, tady není pochyb o tom, že pokud uhlí se přestane spalovat v roce 33 nebo dříve, takže tady jednoznačně nastává jakási mezera, pro kterou Česká republika prostě musí mít nějaký plán. Samozřejmě Národní energetická koncepce předpokládá i vybudování nějakých plynových elektráren, ale vlastně myslím si, že pořád tady chybí ten důraz na obnovitelné zdroje energie i vlastně z hlediska nějakých decentralizovaných zdrojů, z hlediska komunitní energetiky. Myslím, že to je jako velmi dobře pochopitelné třeba na úrovni těch rozvojových států, kde vidíte celý ten cyklus a je to mnohem složitější pochopit na úrovni České republiky. Ale ukončím to jedním příkladem, který vlastně Člověk tísní implementoval v Zambii jako v rozvojovém státě, kde je velký problém s tím, že lidé nemají přístup k elektřině, nemají přístup k plynu. Vlastně jediným zdrojem je krácení lesů a používání toho dřeva na to, aby si uvařili večeři, což vlastně vede k odlesňování, erozi, dalším problémům. A proběhl tam takový pilotní projekt na takové domácí bioplynky, tam se říká bioplynáry nebo biodigesters. A vlastně to znamená, že lidé, kteří mají nějaký skot, tak vlastně ten trus toho skotu dávají do této bioplynky, ta vytváří bioplyn a oni to používají vlastně k vaření, ke svícení a tak dále. I na tom mělo to mnoho pozitivních důsledků, protože vlastně nejenom, že lidé mají nějaký přístup k energii, ale zároveň se zastavil ten hodně degradativní proces kácení v té západní provincii. Zároveň vlastně ten digestát z těchto bioplynek se používá jako organické hnojivo, které není nutné nakupovat jako průmyslová hnojiva od různých chemických výrobců. A zároveň vlastně ta reziduální voda působí jako pesticid. Takže ti farmáři, a bylo jich přes stovku, kteří začali tohle využívat, tak vlastně se jim skokově zlepšila úroveň životního prostředí a přitom vlastně na to svoje okolí měli jenom pozitivní vliv. A já to říkám proto, že si myslím, že tohle není způsob, kterým spasíme energetiku České republiky, ale zároveň si myslím, že vlastně je na úrovni, která do České republiky také patří, na úrovni obcí, na úrovni komunitní energetiky, na úrovni jednotlivých spotřebitelů, je i místo tady proto. To znamená zabývat se tím, jak skutečně lépe začít využívat cirkulární ekonomiku a nepřemýšlet jenom v té rovině těch megaprojektů, těch velkých jaderných reaktorů. Děkuji. Děkuji. Já tady ocituji ještě s dovolením dotazy, které nám přišly online, ať online publikum ví, že také o nich víme.
Tak jeden dotaz šel na účast České republiky v tom fondu ztrát a škod. To myslím, že jsme trochu probrali, když jak se k tomu můžeme ještě vrátit. A potom tady je dotaz od pana Matuše Půla. Dobrý den, děkuji za osobní pohledy na COP. Zaznamenali jste tam diskuze o tom, jakou roli by měly hrát v klimatických opatřeních soukromé finance a finanční sektor. Zaznamenali jste k tomu nějakou diskuzi? Takhle, možná řeknu, samozřejmě soukromý sektor musí hrát jakoby významnou roli a i tam byla řada akcí, které se toho týkaly, bo jakoby je to jakoby jedna ze součástí té debaty. A to, co se jakoby dlouhodobě nedaří Evropské unii prosadit jakoby v rámci těch vyjednávání, je vlastně jakoby větší debata o článku 2.1c Pařížské dohody, kdy vlastně by se jako mělo sledovat, jakým způsobem jsou právě sladěny ty mezinárodní toky nebo vůbec veškeré finanční toky jako síly Pařížské dohody, kdy vlastně my říkáme, je to něco jakoby způsob a la taxonomie, podívejte se, měl by vzniknout nějaký systém, který bude říkat, které aktivity jsou jakoby zelené a které prostě jsou nějaké neutrální a které jsou, dejme tomu, jako škodlivé. A to je třeba věc, kterou se snažíme jakoby prosadit, aby se diskutovala, aby se nějaké zmocné rozvedla, protože to jsou skutečně ty jako triliony dolarů. A určitě by to vedlo, ta naše zkušenost tady, že z Evropy, k tomu, že se omezí financování některých těch jakoby aktivit, třeba těžby uhlí nebo těžby ropy. A některé právě rozvojové země to velmi odmítají. Jako je to kontroverzní téma a prostě budeme se snažit samozřejmě dál to nějakým způsobem jakoby dostat na agendu a protože pokud samozřejmě ty peníze nebudou utraceny v rámci fosilního biznisu, tak půjdou někam jinam a můžou jít prostě na některé věci, které jsou pro klima jako prospěšné. Takže to je jedna z agent, které řešíme a říkám, které zatím jako naráží na odpor té velké skupiny G77 Čína, kde teda jako jsou i ty malé ostrovní státy, ale bohužel i ty státy, které se stále jako těží z fosilních paliv. Romana, Jungvěr Březovská, ještě k tomu chce doplnit něco? Jo, a ten soukromý sektor hraje důležitou roli právě i v tom, že může například přispívat do toho nově založeného fondu ztrát a škod. Tam probíhala diskuze o tom vlastně, jaký dárci mohou právě darovat ty finance a většinou to bývají jenom smluvní strany, takže státy, ale třeba tady u toho nového fondu vlastně už je rozšířená ta základna těch donorů, takže vlastně můžou být i firmy. Ale pak jsou třeba i jiný fondy, třeba adaptační fond a tam vlastně můžeme jakoby přispívat jako jednotlivci, jako lidé. Takže takový jako zajímavý, že můžete SMS-kou vlastně poslat vy jako peníze do adaptačního fondu. Ale jenom, že tady to bylo větší téma, že do toho nového fondu vlastně můžou teda přispívat už i firmy a soukromý sektor. A jenom tady ještě nabídnu ten pohled toho rozvojového světa, právě co se týče článku 2.1c, kde vlastně ten rozvojový svět má obavy, že rozvinuté státy přenesou tu zodpovědnost financování klimatických opatření právě na ten soukromý sektor. A to je vlastně potom, nebo to staví potom rozvojový svět, ty chudší státy, do obtížné pozice, protože oni nemají, jak vlastně vymáhat ty peníze vlastně po soukromém sektoru, v nějakých velkých právě třeba korporacích a tak dále. A spíš je vlastně pro ně jednodušší debatovat vlastně jako se svými partnery, což jsou další jakoby smluvní strany, to jsou další státy. Ty jsou bohatší, ale vlastně aspoň tam funguje nějaký ten princip právě historické odpovědnosti, kdy samozřejmě si jsme vědomi, že aktuálně nejbohatší státy jakoby získali to bohatství právě díky tomu, že spalovali fosilní paliva. Takže jenom to je jeden z důvodů, proč ten rozvojový svět nechce tolik vlastně zahrnovat ten soukromý sektor do těch různých řešení, protože se obávají, že zkrátka potom jakoby rozvinuté státy předají tuhle zodpovědnost jakoby nějakým aktérům, se kterými vlastně oni se nedokážou bavit
na nějaké partnerské úrovni. To je výmluva jako rozvojový státu, proč tady to nechtějí diskutovat. A to není jako důvod, to je výmluva, protože to není o tom, že by rozvinuté státy nechtěly poskytovat peníze nebo je přestaly poskytovat, jde o to, že v podstatě ty rozvojové země platí spoustu jako peněz do fosilního biznesu, nebo naopak fosilní biznes jako spoustu peněz jako platí jim a oni by o ty peníze jako mohli přijít. Takže to je jako v podstatě to, proč vlastně ta Saúdská Arábie a další v podstatě jakoby tam do toho sypou jako nějaký kamení do toho soukolí toho vyjednávání a snaží se tady to téma vůbec jako nediskutovat. Takže to si myslím, že jako je ten hlavní důvod. Jo. Nejde o to, že by 100 miliard nebo kolik mají přispět ty bohatší státy, nechtěli přispět, ale jde o to, že by se právě ty triliony, které jsou teďka jako jdou třeba do těžby ropy nebo zemního plynu, tak by se museli přesměrovat někam jinam a to samozřejmě ty státy třeba tak mu nechtějí. Dobře, tak ještě Magdalena Davis bude reagovat už prosím krátce a potom vezmeme poslední dotaz a pak už to necháme neformálnímu tady rozložení. No na tom je trochu paradoxně, to jsem jenom chtěla vlastně do toho doplnit, že jako na jednu stranu Evropská unie má v tomhle tom pravdu, ano, jako ta myšlenka je správná, ale na druhou stranu prostě řada evropských bank investuje v rozvojových zemích do fosilního průmyslu nebo průmyslového zemědělství. Takže ten rozpor je tam evidentní nejenom na úrovni fosilního lobby v těch rozvojových státech, ale i na úrovni Evropské unie. A myslím si, že vlastně dokud si v tomhle tom Evropská unie nezamete před vlastním právem, tak není v tomhle tom důvěryhodný partner. Banky jsou pro Evropská unie. Ano, Vojto, jsem zprostil. Různý věc zpráva je zda, hlavně tohle třeba dotace z veřejných rozpočtů. Ono je hlavně odbojená ty perverzní podpory všeho druhu. Jo, a ještě když jsme začít, tak v roce 2020 šlo na zbrojení 2000 miliard dolarů, hlavní údajně předběžně 200 miliard dolarů. Tam nejsou ještě všechny válečné škody z těch asi 100 nebo 130 konfliktů, podle tak se počítá, který ve světě probíhají. Pokud se státy cítí ohrožený, tak samozřejmě na první místě je bezpečnost a ostatní jde stranou zpětně toho klimatu, i když to klima je samozřejmě ohrožení. Další věc, obnovitelné zdroje. Jako téma historie, ale uvědomuji si jedno. Evropská unie jen loni spála 60 milionů potravin. V situaci, kdy podstatná část světa říká a velice hladový. A tomu říká podpora boje za klima, ochranu životního prostředí a podobně. Jo, to je naprostá perverze. Další věc, vodní elektrárny, je to hezky, že musíte postavit vodní dílo, zničíte vodní tok, vodní poměry v zátopovém území a výsledkem je víc škody než užitku, když to řeknu stručně. Ty větrné elektrárny mají se tady všude kdekoliv, jakýkoliv, výsledky je spoustu, skoro pořád stojí. Každou kulturu v Polsku, kdykoliv je vidím, tak stojí. Mnoho, že byly postaveny v špatné větrné lokalitě a u nás je řada takových taky, a to přesto se mají stavět. Každý vlastně ty, když to řeknu velice stručně, takže trochu pozor. A ono z té kalkulace říká se, jak je fotovolta dneska zisková, ono je stále dotace, investiční dotace, provozní, dotace elektrární síta, tak pak je zisková, ale jako federální tržní ekonomikou to nemá nic společného. A jako chtěl bych to počítat komplexně, jenže to je tady téma, který jak si nekojete, když to řeknu hodně slušně, jo. A proto možná to taky lítá a ty představy, co tady proběhly, ty úkolové, to je děravý jak cedník, to může skončit hodně špatně. Možná ještě jedna věc, a to výrazně se zaktivizovali klima skeptici, mají plno argumentů proti, na který příznivce velkého panelu, nebo chcete-li bojovníci za klimatickou stabilitu, neodpovídají. Nemají argumenty, nebo jsou líny, nebo já nevím, jako, jo, ale jako začal to taky hodně smrdět, jo, a myslím, že by tady chtělo vysvětlit. Dobře, tak vezmeme to jako dotaz, kterým uzavřeme, jak bojovat vlastně s klima skeptickými názory. Pan Zámyslický to zmínil, že vlastně se blíží volby do Evropského parlamentu a tohle určitě ten Green Deal a revize Green Dealu bude velké téma, tak dívám se tamhle
Ano, začít tam, když jsme někoho... Kdyby měla řešení, tak to vezmeme odzadu. Dobře, tak já rozhodně nemám řešení, ale jenom jsem chtěla říct, to vlastně proto dělá Člověk v tísni. My jsme v rámci spolupráce s Institutem 2050, jenom Krahenzlem, spolupracovali vlastně na nějakém, jednak na průzkumu, vlastně od, jakým způsobem vnímá téma klimatu spektrum české populace, to je vlastně jako velmi zajímavé, že z ní úplně vystupuje ta mladá generace mezi 15 a 20 lety a na to konto vlastně teď vzniká nějaký komunikační manuál, jak komunikovat o klimatu, které jsou ty prostě červené catchphrases, které by se nikdy používat neměly a které naopak je vlastně jsou ta sousloví, která, na které třeba česká populace mnohem více slyší. Myslím si, že je to hodně napojené na klimatické vzdělávání. Mám tady skvělou okolností svojí kolegyně z Člověku v tísni, která se tomu dlouhodobě věnuje. Myslím si, že klimatické vzdělávání vlastně jako nejlepší prevence všech těch klimatických škod, které vlastně se tím se teď potýkáme. A pokud už teď vlastně v ní vidíme ten velmi rozdílný pohled té mladé generace mezi 15 a 20 na téma klimatu, ochrany životního prostředí jako takového, tak si myslím, že to je jako jasný signál, že ta dlouhodobá řešení právě spočívají v tom, že budeme se preventivně zabývat tím, jak tu populaci co nejlépe vzdělávat tomu, aby ta rozhodnutí našla konec konců. Ono to vlastně padlo i na kopu. Já, když jsem se zúčastnila v tom pavilonu spravedlivé tranzice a transformace několika těch sezení, tak vlastně jedna z těch věcí, kromě toho té nutnosti třeba vyrovnávat ty dopady na ženy, které vlastně v rámci změny klimatu dopadají na ženy neúměrně více než na mužskou populaci, tak tam bylo poměrně výrazně zmíněno potřeba nějakým způsobem více podpořit mladou generaci, to znamená pomoct jí, aby se stala více odolnou, protože ta mladá generace bude ta, která bude všechny tyhle ty problémy muset řešit během svého života a celý svůj život. Vlastně ten problém bude pokračovat tak dlouho, že mladá generace jako vlastně bude žít ve světě, kde se neustále bude potýkat se změnou klimatu a proto pro ní musí být dostatečně vybavena. Dobře, tak já bych to tady ukončila, ještě se zeptám Miriam Mafsurové například, jakého klimaskeptického argumentu tu se obáváte v nejbližší době vy, který bude takový nejtěžší na rozlousknutí nebo na vyvrácení? No, mě ty klimatické dezinformace, protože to je jako zase velká samostatná jako téma, která je... Já jsem myslela i čistě klimaskeptický, ne? Nemusí to být dezinformace? Jo, já jsem to slyšela. Jo, ano. Klimaskepticismus je dezinformace. No, je to dovolené, já jsem napojená na ten fosilní lobbying a na ty vlastně jako to, ako je to vplyvňované. Ale by se to už změnila, že tento rok budou evropské volby do Evropského parlamentu a to bude mít velký vplyv a na Evropskou komisiu a na to, aké politiky budou. A teraz už vidíme, že veľa vlastně těch klimatických skeptikov mají ty argumenty, že Green Deal je zlý a všetko okolo Green Dealu a všetky politiky vlastně evropské, že je jich příliš veľa environmentálních a klimatických. Takže to je asi nějaká obava, které se vlastně bojíme, že dojde k nějaké změně, že se k tomu kormidlu dostanou nějaké populisti, kteří právě budou toto šířit dále a nějakým způsobem tak zabránit tomu progresu, který potřebujeme v té klimatické politice. Tak děkuji Miriam Macurové, Romana Břecovská se hlásí. Jo, jenom poslední věc. Je to vlastně, jak Česko může snižovat emise skleníkových plynů vlastně na našem území spolu s boji s dezinformacemi, tak teď vlastně dostaneme spoustu peněz, vlastně výnosů z emisních povolenek a právě když jsme byli na kopu a Honza zmiňoval, že s námi tam bylo 5 novinářek ze Slovenska, tak vlastně oni říkali, že byly financováni právě výnosy z emisních povolenek. A to mi přijde jako třeba užitečné využití těchto peněz na to, aby se rozšiřovaly znalosti právě o kopu, ale nejenom o kopu samozřejmě, ale obecně o důležitosti řešení klimatické krize. Pane Tološi, já jsem ten klimatskepticismus nemyslela na úrovni popírání klimatických změn, spíše třeba na úrovni těch řešení nebo politik, ale tak aspoň jste mi nahrál, tak jak vidíte, nebo který argument vám v současnosti nejvíc takzvaně pije krev a drásá nervy z oblasti tady klimatických dezinformací? Já si dovolím neodpovědět, protože by to bylo příliš pesimistické a vleju tady trochu optimismu, velice krátce. Myslím si, že by to tady zaznít mohlo, protože je to součástí zpráva IPCC. Klimatický systém si historicky poradil ze 60% emisí antropogenních, které člověk vyprodukoval historicky. Je to tak spočítáno, je to namodelováno.
Jinými slovy řečeno, pokud by se nám podařilo globálně snížit emise o 40%, jenom, ten klimatický systém se začne nějakým způsobem zlepšovat. Což se moc neříká. Pořád se bavíme o nějaké uhlíkové nule, že musíme jít na nulu, což by bylo skvělé, kdyby se to podařilo, protože to mají spoustu dalších vedlejších efektů na životní prostředí a podobně. Ale prvním krokem je, aby ty emise globálně vůbec začaly klesat, což neklesají zatím. A pokud začnou klesat, tak když se podaří ten pokles udělat o 40%, nebo řekněme o 45%, protože při teplejší atmosféře se tenhle poměr zhoršuje, tak řekněme o 45%, tak tomu klimatickému systému už to začne pomáhat. Pomalu, ale začne. A to já považuji za docela optimistické. Tak to bych opravdu od vás nečekala, že klimatolog bude uzavírat, teď nesmím říkat poměrně optimistickým, to mám zakázané ta republika, ale tak takovýmhle vyjádřením, tak děkujeme za něj. A Honzo, co ty vidíš jako takový nejtěžší argument nebo tu úlohu médií, co by měla nejvíce jako zdůraznit a vyvracet, co se týče řešení a opatření na zmírnění dopadu klimatické změny? No já bych to možná řekl jinak. Já bych možná řekl, že jak tady paní Davis mluvila o vzdělávání, takže klíčový je interní vzdělávání naše, novinářský. A já říkám, že vlastně cílem je, aby třeba moje pozice nemusela vůbec existovat, jo? Nějakého klimatického zpravodaje, kterou jsem si tak jako namodeloval, protože si myslím, že je potřeba v tuhle chvíli. Ale v momentě, kdy tohle téma rozpustíme do toho povědomí a těch agent, těch redakcí, které jako tradičně existují, tak myslím, že máme jako napůl vyhráno, protože ti lidé budou mít tu problematiku nějak základně nastudovanou a v momentě, kdy ucítí, že se toho tématu, které se týká, a v klimatu se vždycky to týká buď hlavně zahraniční politiky nebo domácí politiky nebo spíš vědy, tak pokud ucítí, že tam se to týká změny klimatu, to jejich téma, tak budou vědět, jak s tím naložit a budou se umět právě třeba i na dalších plošech rozhovorech jako moderátoři ve správné okamžiku zeptat na správnou věc, konfrontovat toho člověka anebo vyvrátit, pokud tam začne šířit něco, co můžeme nazvat třeba klimatickou dezinformací. Nedávno jsem byl na takové konferenci evropských klimatických novinářů a tam někdo použil podle mě geniální přirovnání, že změna klimatu v tomhletom ohledu je něco jako demokracie nebo lidská práva, že to prostě prostupuje jako všechna témata a nemáme, pokud jim zpravodaje pro demokracii nebo pro lidská práva, ti novináři většinou jako cítí, pokud tam to téma hraje roli a nějak na to reagují. Takže si myslím, že i v tom klimatu by to mělo být cílem a bude to rozhodně přes nějaké interní vzdělávání nás všech, abychom o tom problému měli jako všichni povědomí. Tak tolik Jan Kaliba z Českého rozhlasu a poslední slovo nechám tady panu Pavlu Zámeckému k těm klimaskeptickým. Tak já bych si hlavně přál teda, aby se nám vyhýbaly veškeré jako mimořádné události typu covidu a nějakých válečných konfliktů, protože to vždycky, jako bych řekl, tady těm klimaskeptikům vleje novou energii jako do žil, typu, že jako je potřeba to, co děláme, jako nějakým způsobem zbrzdit a otočit a jako věnovat se něčemu jinému. Ono to samozřejmě také ubírá jakoby zájmu veřejnosti a vůbec jako třeba finančním zdrojům a vůbec ochotě řešit něco jiného, než jsou tady ty naléhavé situace a bohužel, kterých bylo teďka v poslední době hodně. Takže doufujeme, že bude nějaký klid na práci, evropské volby způsobem dopadnou a doufejme, že potom jako nás čekají teda bohužel další volby, jo, ale že Česká republika se bude posouvat nějakým způsobem dopředu a ani po těch dalších parlamentních to nebude nějaká jako, že nějaká série veletočů, protože jako tady v tom plánování dlouhodobě je potřeba nějaký jako vytýčený směr jako následovat a ne dělat jako jeden krok dopředu a dva dozadu, takže doufejme, že se podaří nějaký konsenzus tady v tom nastavit, ať už někdo fandí víc jádru nebo obnovitelným zdrojům energie,
Jako myslím, že ten proces směruje jedním směrem a doufáme, že se ten jako konsenzus podaří dohodnout co nejširší. Tak tolik Pavel Zámyslický z Ministerstva životního prostředí. Všem vám moc krát děkuju za vaše cenné pohledy a postřehy a také děkuju vám za to, jak jste se zapojili a jak jste se ptali, ale i jak jste byli pozorní a poslouchali jste. Přejeme vám tady ještě jednou všechno nejlepší do nového roku a těšíme se na setkání při nějaké z dalších debat. Děkuji.